Tak, dobrý večer. Já se jmenuji Petr Kolář a byl jsem požádán, abych dnešní panel a následnou diskusi moderoval. Moje role tedy není tady vyjadřovat své názory, ale nevím, jestli se tomu úplně ubráním. Možná sem tam něco ze mě vypadne, ale doufám, že se mi podaří splnit roli moderátora, nepoplést si role. Děkuji za tu příležitost Institutu pro politiku a společnost, že mě požádali, abych to moderoval, a hlavně děkuji institutu, že tuto panelovou diskusi zorganizoval. My jsme o tom s předsedou správní rady institutu panem Macháčkem už mluvili dlouho, že si toto téma zaslouží, aby bylo důkladně probráno a aby to nebyly jen titulky v novinách a různé mediální výkřiky, ale aby to mělo nějakou odbornější úroveň, kdy samozřejmě není úplně možné zbavit se toho, že každý může mít názor ovlivněný tím, s kým pracuje, v čem zrovna se angažuje, to patří k lidské podstatě. Nejsme všichni stejní a nemáme stejné východiska. Nemáme stejná východiska, nemáme stejné názory, a proto tento panel snad pomůže vám, jakožto publiku, tedy si své názory ujasnit a vytříbit. Nevím, jestli dospějeme k nějakému závěru, ale to asi opravdu není účelem této konference. Já než dám tedy slovo, asi uděláme to tak, že pojedeme pěkně po pořadě, no, to se nakonec i vychází dobře, že se to tak bude trošku názorově i střídat. Tak než dám prostor první panelistce, tak jen chci říct, že Čína tady je a bude, ať se nám to líbí nebo nelíbí. A jde o to, jak dokážeme tento fenomén 21. století správně uchopit a jak my jakožto Česká republika, ale zároveň členská země Evropské unie a spojenec, alianční spojenec v NATO, dostat tedy jednak svým závazkům, ale zároveň se chovat natolik racionálně, abychom nebyli nakonec ti, kteří jako jediní na svá pevná stanoviska budou doplácet. Myslím, že východisko možné racionální a rozumné je a uvidíme, jestli se k němu tedy dnes dobereme. Já poprosím tedy nejdříve paní profesorku Olgu Lomovou, ředitelku Institutu pro studium strategických regionů, což je interdisciplinární platforma Univerzity Karlovy, a profesorku tedy na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a hlavně sinoložku, dnes je tady hlavně v této roli sinoložka, odborník na Čínu, aby nám řekla svůj pohled na to, jak bychom měli vnímat Čínu a je-li pro nás Čína více příležitostí nebo spíše rizikem. A případně jedno nebo druhé, jak s tím nakládat, jak s tím zacházet. Paní profesorko, má tady kromě této základní otázky sama ještě na srdci něco jiného, co pokládáte za podstatné a důležité zde sdělit, máte prostor. Tak, dobré odpoledne. Já jsem velmi ráda, že tolik lidí má zájem. Netušila jsem, že tady bude tolik lidí. Takže je mi velkým potěšením tady vystoupit a mluvit k tak početnému a rozmanitému publiku. Já rovnou budu reagovat na tu první otázku a trošičku ji okomentuju, tu otázku. Jak vnímat Čínu, zda jako příležitost nebo riziko? Já si myslím, že se tu v jisté variantě objevuje jako polarizace postojů, která poznamenává naší politiku vůči Číně, naši komunikaci s Čínou od počátku toho takzvaného restartu, a která ta polarizace, si myslím, je chybná, od počátku chybná, čímž nechci kritizovat moderátora, ale chci jaksi
na začátek a pokusím se to znova do té debaty dostat. Mně se to zatím nikdy nepodařilo, protože jsem byla na x debatách a vždycky znova ta polarizace, i když v tomto případě je jemněji odstíněná než v těch jiných případech, kdy se mluví buď obchod nebo lidská práva, což je v podstatě buď obchod nebo hodnoty, buď obrat na východ nebo obrat na západ, tak jako myslím si, že pokud takovýmhle způsobem hned na začátku polarizujeme naše ohledávání toho tématu, tak trošičku si zavíráme cestu k celé řadě niancí, které se v tom ztrácejí. Já bych souhlasila 100% s tím, že Čína je fenomén 21. století a že se před ním nemůžeme schovávat a že nemůžeme se tvářit, že tady není, nebo nějakým způsobem se zásadně negativně vůči Číně vymezovat. Zároveň si ale myslím, že Čína je fenomén 21. století, který nejenom nějakým zásadním způsobem ovlivňuje světové hospodářství, ale je to čím dál tím víc fenomén, který zásadním způsobem ovlivňuje politiku, mezinárodní politiku. Od nástupu Xi Jinpinga je naprosto jasné, že to je cílené a zamýšlené ovlivňování mezinárodní politiky. A my bychom měli v této souvislosti se pokusit promýšlet ten vztah k Číně vlastně v celém komplexu našeho promýšlení vztahu k sobě samým a ke světu, ve kterém žijeme. Promýšlení, jaksi vrácení, abych tak řekla, ekonomie, hospodářství do souboru všech dalších vlastností. Já mám pocit, že se tady v posledních 20 nebo kolika letech ta ekonomie tak trošku vymkla z ruky a ekonomické argumenty se stávají jediným argumentem, který přebíjí všechno ostatní. Ale ta ekonomie není izolovaná. Ekonomie je vždycky v nějakých společenských vztazích, hodnotových vztazích. A my bychom si měli jasně jak si uvědomit, že to nejde oddělovat. A když začínáme přemýšlet o nějakém jaksi vztahování se k Číně, o hlavní téma tady mají být investice, tak bychom měli jaksi racionálně promýšlet všechny další souvislosti a zvažovat, o co nám vlastně jde a jaký je cíl naší společnosti, jaké je naše další směřování. A do toho bych pak chtěla, já už nebudu díl mluvit, ale do těchto souvislostí bych pak chtěla vsazovat svoje další vystoupení a odpovědi na další otázky. To znamená propojování hospodářství a politiky, posuzování hospodářských otázek v kontextu politiky a konec konců v kontextu hodnot. A ono to slovo je trošku zprofanovaný, ale je dobrý obnovit jeho slávu, abych tak řekla, nebo jeho reálný význam, protože konec konců žijeme ve světě hodnot a ty hodnoty nás utvářejí a my je teda taky zase reprodukujeme a spolu utváříme. Děkuji za úvodní vykopnutí paní profesorce. Dalším řečníkem dnes a debatérem tedy je Jan Kohout, dlouholetý český diplomat, také dvakrát ministr zahraničních věcí, kolikanásobný velvyslanec a tak dále. V současné době, abych to řekl teď správně, představitel projektu Hedvábná stezka. Pan ministr to teda vysvětlí sám, jak to vlastně přesně je, aby se nám to nepletlo, protože ono, tady některé projekty bývají často míchány a spojovány, takže toto není CFC, já řeknu, je to tak správně. Tak prosím, když tak, kdyby se nám vysvětlil víc a řekl svůj pohled na věc. Děkuju Petře a děkuju samozřejmě panu Macháčkovi za pozvání na tu dnešní debatu jeho institutu. A také jsem velmi rád, že je tu dneska lidí, a které to zajímá, to znamená, že je to skutečně téma, které hýbe touto společností do jisté míry samozřejmě. A nejsme CFC, my jsme česká nevládní organizace, která se dívá na ten globální svět, to, o čem tady je celá má životní zkušenost, jakési celistvosti. A nemůžeme si nevšimnout, že vítězem té globalizace, té předchozí do značné míry nebo do velké míry je právě Čína.
A to tempo jeho růstu se nikterak nezpomaluje, ačkoliv bylo předvídáno už mnohokrát krach Číny. K tomu krachu nikdy nedošlo, ale k němu ani v těch nejbližších letech není nejmenší důvod, proč by mělo dojít. Čili, jak už to zaznělo, je třeba s tímto fenoménem se nějakým způsobem popasovat. Je tady velké zahraničně politické aktivity, které jsou se v to vyjádřené v tom konceptu Belt and Road, anebo také nová hedvábná stezka, ten náš institut právě zkoumá. Z pohledu České republiky, co tento koncept znamená, jednak pro Českou republiku samotnou, pro Evropskou unii, pro spolupráci z Evropy a Číny a Asie jako celku. A jednoznačně to z našeho pohledu je obrovská příležitost, která tady přichází, především v té ekonomické oblasti. Já myslím, že mezinárodní vztahy celkově musí být založeny na vzájemném respektu. Na respektu vůči sobě navzájem, vnímat odlišnosti. Jsme ostatně, tato společnost si zakládá na své multikulturalitě, alespoň do této doby. A to znamená, je třeba i takto přistupovat k tomu, co z Číny přichází, nebo jaká Čína je, že je jiná, to všichni, kdo tam byli a kdo s Čínou fungují, je velmi jiná. Není jednoduché pochopit a není jednoduché pochopit hlavně souvislosti. Z pohledu toho hlavního tématu dnešního, tady několikrát byly v tom českém prostoru takové trošku bouře ve sklenici vody, to znamená, že byly ohlašovány velké miliardy, které přitečou, pak zase ukazování na to, že to tempo nebo ten nárůst není takový, čili ten extrémní přístup k těm čínským investicím, ať už vítání, zavrhování, zesměšňování, tady byl přítomný a já myslím, že je důležité, že ty investice jsou ku prospěchu České republiky a měly by být i ku prospěchu. Je otázka, zda do některých citlivých sektorů má být regulace nebo nemá být, já hned odpovím, že pokud by měla by být evropská. A myslím si, že Česká republika by se měla především zaměřovat, jak tohoto nového konceptu Belt and Road využít ve svůj vlastní prospěch. To znamená nejen to, že čínské investice přijdou sem, ale jak důrazněji a důsledněji prosazovat to, aby se české firmy a české společnosti mohly dostat na čínský trh. A v tomhle smyslu i Čína se rozhodla otevřít sektor služeb pro zahraniční investory. Čili vidíme, že ta politika reform a otevřenosti by tam měla pokračovat, alespoň tak o tom hovoří ty závěry toho posledního sjezdu. A tohle si myslím, že je velká příležitost především pro nás a pro české firmy nebo firmy, které tady operují. Čili v každém případě na tu základní otázku, která padla na začátku, moje odpověď je to příležitost, ale souhlasím s názorem, že by to nemělo být smrklé, ale mělo by to být promyšlené tak, aby to přinášelo skutečně prospěch, v ideálním případě oběma stranám. Děkuji. Takže jsme uzavřeli, nebo pan ex-ministr Kout uzavřel své expoze úvodní tím, že by to mělo být vzájemně výhodné. No to určitě ještě navážené potom. A já teď poprosím paní Ivanu Karáskovou, která tady zastupuje AMO, Asociace pro mezinárodní otázky a také Fakultu sociálních věd Univerzity Karlovy, ale především sama sebe, jakožto odbornice analytička, aby nám řekla svůj pohled na věc, na úvod. Dobrý večer. Děkuji ještě jednou za pozvání. Já možná začnu, já jsem se samozřejmě připravila dlouhou řeč, jako akademik mám problém udržet se vůbec ve vyhrazených mantinelech, ale možná, že začnu úplně jinak, než z toho, co jsem si připravila, začnu reakcí na oba svoje předřečníky, jednak na pana ex-ministra Kohouta, který řekl, že Čína je příležitost, a paní profesor Kolumbovou, která svým způsobem implikovala, že Čína může být hrozba. Já bych řekla, že oba ty názory nejsou ani trošku schizofrenní, záleží na tom, v které té oblasti se na kterou tu oblast se zaměříme. Myslím si, že Čína je příležitost ekonomicky a Čína je hrozba strategicky nebo politicky, nebo může být.
Dál bych chtěla reagovat na větu, že Čína je jiná. Mě tahle ta věta nesmírně popouzí. Já bych ráda řekla, že to je takový zvláštní narrativ, který se tu šíří, nebo který šíří sama Čínská lidová republika. Myslím si, že Čína není jiná. Čína je prostě normální součást mezinárodního systému. Můžeme na ní aplikovat normální analytické nástroje z politologie, z ekonomie, ze sociálních věd, sinologické nástroje a podobné věci. Takže já bych tenhle ten diskurs trošičku vrátila, nebo chtěla bych ho vrátit na tu úroveň, kde já si myslím, že by měl být. Čili nedívat se na Čínu jako na nějakou mytologickou zemi, která je jiná, na kterou musíme brát ohledy v tom svém uvažování a dívat se na ní v kontextu toho, kam Čína aspiruje, kde chce Čína být jako budoucího hegemona, dívat se na ní opravdu v kontextu prostě normálních aktérů mezinárodních vztahů. A možná bych chtěla reagovat trošku i na tu větu o polarizaci diskuze v České republice o Číně. Myslím, že to už svým způsobem tady bylo vidět nebo slyšet. My v Asociaci pro mezinárodní otázky jsme spustili projekt, který se jmenuje Chinfluence, jako Čína, influence, takže Chinfluence, na začátku .eu. Jehož vlastně tou hlavní myšlenkou je podívat se tedy na to, jak je Čína vnímána ve středoevropském prostoru. To je projekt mezinárodní, my ho děláme se svými slovenskými partnery a s maďarskými partnery. A začali jsme tím, že jsme analyzovali 1257 textů, které byly o Číně vydány za 6,5 roku. Bylo to velice zábavné čtení, zabralo nám to celé prázdniny, celé léto, tímto děkuji Univerzitě Karlově za dlouhé prázdniny, děkuji. Z těch textů je naprosto patrné, že ta polarizace je velice silná. Ta otázka čínská se dostala do toho diskurzu mediálního, řekla bych přímo toxickým způsobem. A to tak, že vlastně se na ní nalepily různé nálepky, ve smyslu lidská práva, dobře, pojďme se dívat na to, jak lidská práva vypadají v Číně, ekonomika nebo investice čínské, nedobře. Vlastně ta analýza poprvé přinesla to, že víme nejen, která média reflektují Čínu, jakým způsobem reflektovala za posledních 6,5 roku, kdo vyrábí ten mediální diskurs, kdo jsou lidé, kteří tam hovoří. Těch lidí bylo 1100 něco. My jsme se zaměřili na posledních nebo na prvních 160, s kterými teď děláme rozhovory, posíláme dotazníky a v zásadě se chceme podívat na to, jak oni vnímají tu českou zahraniční politiku vůči Číně. Udělali jsme také analýzu témat, která rezonují v českém mediálním diskurzu. Myslím, že není překvapivé, že na prvním místě je otázka Čína a svět, nebo Čína, vlastně čínského působení ve světě, kde jsme spočítali, že většina těch článků nějakým způsobem reflektovala růst čínské moci. Na druhé téma, hlavní téma, které v Čechách rezonuje v zásadě ve všech mainstreamových, ale i bulvárních médiích, v médiích, která byla vlastněna po určitou dobu čínským vlastníkem nebo ve státních médiích, v médiích v soukromých rukách. Ve všech těchto médiích byla lidská práva jako druhá kategorie nejvíce zmiňovaných témat. Ale ta lidská práva opět nešla nějak do hloubky. Byla to prostě zmínka o lidských právech nebo o pronásledování homosexuálů, o trestech smrti, o odebírání orgánů vězňům a tak dále. Ale mě to trošku u té diskuze vadí, že pokud tady chceme nějakým způsobem propagovat lidská práva v Číně, tak jaká práva tu mají být, na koho se chceme zaměřit, co má Česká republika tady v téhle oblasti dělat. Zase je to debata, která klouže neskutečným způsobem po povrchu. Co se týče čínského vlivu například, což je tady jedno vlastně z témat dnešního semináře, tak o tom, tomu se česká média věnovala méně než kulturní výměně například. Všechna tato data společně s krásnými infografikami můžete najít na našem webu chinfluence.eu a já velice ráda zodpovím veškeré dotazy, které k tomu máte nebo byste mohli mít. Já zatím děkuji. Výborně nám to vychází. Všichni dosavadní panelisté jsou velmi disciplinovaní v svém krátkém úvodním proslovu. Já věřím, že tak bude i dál a teď tedy poprosím předposledního z panelistů, prezidenta Hospodářské komory Vladimíra Dlouhého. Já myslím, že jeho není potřeba dlouze tady představovat. Svého času nejpopulárnější český politik a ministr průmyslu a obchodu.
nebo se tomu tehdy říkal hospodářství, teď si ještě nejsem úplně jistý, jeden ze spoluzakladatelů ODA a tak dále, takže můžete si všichni vygooglovat, bylo by to na dlouho. Já poprosím pana prezidenta, aby on nám ve svém úvodním slovu řekl, jak vnímá on, a možná ani ne tak třeba jenom on sám, ale prizmatem té členské základny hospodářské komory, jak on to vidí z Čínu. Dobrý večer, děkuji za pozvání i já, Institutu pro politiku a společnost. Já jsem rád, že on za mě pozval už několikrát a že se to povedlo, že jsem mohl přijmout vzhledem ke svému programu pozvání právě dneska, když je tohle téma, byť je to téma, které není úplně jednoduché. Byl jsem ministr obého, hospodářství i průmyslu a obchodu jednou v Československu. V těchto místnostech jsem parlamentně trpěl a jedno v České republice a zakladatel ODA nejsem, neboť to by zakladatelé ODY se velmi zlobili, kdybych já se za ně vydával. Já se jim omluvím. Takže děkuju za možnost tady vystoupit na toto téma, byť se nepovažuji absolutně za experta na Čínu, na rozdíl od mých předřečníků. Já ale musím začít paní profesorkou Lomovou. Vy jste možná víc, než jestli je to příležitost nebo rizika, zdůraznila něco, co bych nazval srovnáním hodnotového rámce, ve kterém my žijeme, protože jsme po transformaci 90. let vstoupili do Evropské unie a přijali jsme tyto hodnoty. A na druhé straně pragmatismus, který, jestli jsem vám dobře rozuměl, jste tak nepřímo trošku spojila s tou ekonomičností pohledu na současné česko-čínské vztahy. Já bych souhlasil s tímhle vymezením, prostě to je ten základní problém, jenom upozorním, že i v naší části světa vidíme v poslední době mimořádný před 5 lety nikým z nás nečekaný příklon k pragmatismu. Konec konců, on zase neurazí, i Institut pro politiku a společnost je financován de facto Andrejem Babišem, respektive firmy, který reprezentuje v daném okamžiku právě ten příklon k tomu velmi silnému pragmatismu i v českém politickém životě, teda není financován jim, ale firmami, které on donedávna ovládal. A myslím si, že Andrej je dostatečně chytrý na to, aby si našel člověka, jako je Honza, který ten institut vede, jak si objekty. Byť si mě překvapil, že jsi tam šel. Prostě žijeme ve světě, který jako je ochoten přijmout ten čínský pragmatismus i na naší straně. Druhá věc je už ta zmíněná globalizace. Já nevím, jestli zrovna Čína byla takový winner té globalizace. Jistě jak si na té vlně se svezla, nicméně Čína položila základy své současné moci na mimořádně kruté politice Mao Tse-tunga, který ale jako tu jednotnou Čínu vytvořil, takže může být nesilná, tak jako je. A následně na pragmatismu Deng Xiaopinga, který jaksi otevřel to tím slavným heslem, je jedno, jestli kočka je černá nebo bílá, ale hlavně když chytá myši svojí cestou do těch jihočínských provincií na konci 80. let, když se zdálo, že a v roce 92, když se zdálo, že se ty čínské reformy zastaví, kdy to nastartovalo. A samozřejmě k tomu přišla ta globalizace, která pomohla vytáhnout z chudoby obrovské množství lidí, nejenom v Číně, ale i jinde ve světě. V roce 2000 u příležitosti milénia s podporou OECD, ale dalších mezinárodních institucí, dnes již zesnulý profesor Madison vydal srovnání ekonomické úrovně měřené odhady hrubého domácího produktu od Krista až do roku 2000. Z těchto srovnání vyplývá, že Čína byla možná zemí ekonomicky nejrozvinutější po většinu těch 2000 let až někdy, a teď mě opravte sinologové, kteří to umíte lépe než já, do 17. 18. století, kdy prošla někdy až velmi složitým obdobím, já bych se možná nebál použít slova úpadku. Nicméně Čína při tom svém obrovském
znovuzrození po roce 1980, já osobně čtu tak a nepovažuji se za odborníka, že se domnívá, že má mít právo, nebo že má i historické právo stát se znova takovouto supervelmocí, když čtu, já nevím, diplomaty, který pak se stali novinářem jako André Lineho a dalšího, třeba ve Financial Times, tak ten samozřejmě někdy to až, který zná Čínu dobře, až posouvá do rizika, a teď se omlouvám čínským přátelům, kdy teda Rasahanů se cítí nadřazená třeba i nad námi. Ten opačný čínský, ta opačná čínská nadřazenost, ze které prostě nějaké to riziko opravdu možná vyplývá, ale já mám pocit, že oni, jim se zdá, že oni historicky na tohle mají. A chová se Čína na počátku 21. století jinak, než se evropské koloniální velmoci chovaly ve století 19. nebo Spojené státy ve století 20. To znamená, maximálně utilitárně si hleděli jenom svých vlastních zájmů a na tom vybudovali svoji sílu. Abych moc dlouho nepovídal, abych dodržel to, co moji předřečníci, tak té druhé části toho úvodního slova se od toho odrazím k těm vlastním česko-čínským vztahům. Já skutečně myslím, že musíme brát Čínu taková, jaká je, a že skutečně musíme najít na tom to, co je pro nás pozitivní a pro naši zemi přínosné. Mě velmi mrzí, že restart těch česko-čínských vztahů byl zahalen do silné domácí, myslím, naší české politizace. Stalo se to jedním ze stavebních kamenů takové politiky, kterou chtěl současný prezident Miloš Zeman ukázat obyvatelstvu, že jde jinou cestou, která přinese jako silné ekonomické přínosy. Vlastní otevření toho česko-čínského obchodu, česko-čínských ekonomických stavů a pokusy po nějaký restart těch kulturních stavů. Já si myslím, že byl dobrý. Někdy se to klade do protiváhy vůči Havlově politice. Havel byl člověk, který ale měl osobní bond s Dalajlámou a prostě já jsem si Havla vážil a vážím. Prostě já jsem nikdy za to česko-čínskou relaci, kterou on prosazal v té jeho podobě, nekritizoval, protože to prostě patřilo k Havlovi. Nicméně ty vztahy to po té ekonomické stránce opravdu umrtvilo, čili z ekonomického pohledu přišel i nový prezident, teďkom, který chtěl jít jako tou cestou daleko větší otevřenosti, tak v pořádku, ale musím se ptát po těch škodech, jaký je efekt pro Českou republiku. A já si velmi přeju další rozvoj česko-čínských vztahů. Nicméně, když se podíváme, tak v současné době ty české investice v zásadě již do existujících podniků a firm prakticky není budováno a prakticky to nevytváří žádná nová pracovní místa. Ty investice sem jdou hodně z českých státních fondů, i když CFC je soukromou společností, listovanou současně v Šanghaji nebo registrovanou a v Hongkongu. Nicméně ta ruka státu je zatím vidět. Řada ohlášených obchodů vstupu čínských firm se zpožďuje a vůbec můžeme si klást otázky, proč zrovna Česká republika. Je to snaha po získání nějakého know-how, které se přenese do Číny, je to snaha vybudovat si platformu jak pro střední Evropu, případně pro celou Evropu. Pokud by to bylo pozitivní, pokud by to bylo win-win pro nás, pokud by to přinášelo vyšší přidanou hodnotu, pokud by to přinášelo propojení research and development v Číně a u nás, protože v Číně jsou dneska firmy, které jsou na světové špičce právě v těch sektorech budoucnosti, jako je digitalizace, elektronizace, moderní platební metody a tak dále. Kdyby tohle všechno bylo nastartováno tak, že bych zatím viděl opravdu win-win situaci pro obě strany, tak by to bylo, myslím, naprosto v pořádku. Dokonce si myslím, že právě potom takhle dobře usazených obchodních a ekonomických stazích by se dalo potom kultivovat i třeba řešení těch rozdílných názorů v těch nadstavových oblastech. No, nechci znít přeliš marxisticky, že ekonoma je základ na to, a stavuje, co omlouvám, beru zpět, v těch neekonomických oblastech
neekonomických oblastech, protože nad silnými ekonomickými stají se dají řešit i tyhle věci, jak ukazuje třeba německý příklad, jaksi aktivní německo-čínské relace, nebo rakouský příklad, kdy i Číňanům jde o dobré vztahy s rakouskými firmami a Rakušení se dokážou souhlasit se svou stavitou tradicí vyhnout prostě oportunisticky veškerý problém a všechno jaksi vážou na zahraniční politiku Bruselu jako Evropské unie. Já si myslím, že bychom měli pokračovat v tom rozvoji česko-čínských stavů, že bychom neměli ani kritizovat, jestli CFC je tady to hlavní, nebo jestli on zade nějakou jinou cestou. Já si dokonce mám takové signály a neumím to nějak potvrdit, že i na čínské straně už někdy vznikají otazníky, jestli třeba tady se nemá vybudovat nějaká ještě další nová, kromě té jedné velké čínské, která tady vznikla. A já jsem takový vlažný fanda Slávy, jak já jsem rád, že Slávy má své peníze, no. Ale jako to, tu přidanou hodnotu do té ekonomiky nepřinese, že jo. Takže v pořádku, že CFC je tady, ale musíme je tlačit, aby jako aspoň ten Žďas, teda to je jediná vlastně průmyslová firma, musíme sem být schopni na vyrovnanější základně, než tomu bylo dosud opravdu přilákat kvalitní potenciální čínské investory. A já se domnívám, že jedině na tom dokážeme jako vyspecifikovat i vlastní pohled na ty rozdíly a najít řeč s čínskou stranou tak, aby ona chápala náš odlišný pohled a my jsme byli schopni určitým kompromisním způsobem zase přiznat, že třeba Čína je teď, poněž tam se konfuciánsky uvažuje v těch dlouhých obdobích, že Čína je teď prostě v období 50-60 let, kdy si prostě nemůže dovolit, tak se domnívají čínští představitele, aspoň tak, co já vím, nemůže dovolit jinou politiku než tu, kterou provádí dneska, která se nám v některých aspektech nemusí líbit. Prostě pro ně ten neřízený rozpad Sovětského svazu je nightmare, která jim přebije veškeré další uvažování. Já bych asi tady dovolením skončil, protože byly to takové neuspořádané poznámky spíš člověka, který o té Číně sám hodně přemýšlí, který vítá to otevření, který vnímá ta rizika, ale současně si váží toho, jaký obrovský kus ta Čína ušla od toho roku 1980 a do dneška myslím si, že stojí za to ty vztahy dále rozvíjet. A jestli ještě mi pan moderátor na závěr dovolí minutku, já budu dát poznámku úplně jiné v opačné straně země koule. Já jsem jako 14, 15, 16 letý chlapec prožil 2,5 roku na Kubě. Táta tam nebyl ani diplomat, ani nic jiného, byl normální inženýr, který tam byl poslaný pracovat do nějakého výzkumáku pro oblast niklu, mědi a železných kovů. A do té doby tu Kubu hodně sleduju, mluvím španělsky, mám tam vztahy, byl jsem tam jako minister, pak teď nedávno jako prezident Spravodajské komory. Vidím ten hrozný úpadek. A jsem pevně přesvědčen, že kdyby nebylo ale dovolil jsem vyslovit hypotézu, že kdyby nebylo amerických sankcí, tak bratři Castrové nepřežijou rok 92. To jim americké sankce pomohly překonat to nejhorší období a proto tam byly tak dlouho vlastně ten jeden brácha ještě. Se stejného důvodu jsem označován někdy za Putinova tajného agenta, když jsem proti hospodářským sankcím proti Rusku, protože si myslím, že posunuju toho Putina. A by implication, jak říkáme my Češi, kdybychom přijali z pohledu třeba lidskoprávních nebo dalších aspektů nějakou politiku omezování třeba z těchto důvodů ekonomických vztahů s Čínou, protože se nám nelíbí na Číně, tak dlouhodobě na tom proděláme my a vydělá na tom ještě víc ta Čína. Respektive, protože my jsme jak malý a Čína jak velká, tak pro nás to bude Mr. Fortune. Zmazená příležitost. Děkuji. Já také děkuji. Budu mít problém teda nevyjadřovat svůj názor tady potom. Od toho tu jsme, ne? Ne, já jsem moderátor, já si musím hlídat svoji roli moderátora, protože vždycky se směju těm moderátorům, co si to popletou a zmocní se panelu.
aby prezentovali své názory, ale je tady mnoho podnětů, které asi zasloužily polemickou diskusi a doufejme, že to tedy zvládnou panelisté. Nicméně, než předám tedy slovo poslednímu z panelistů, řediteli, pardon, předsedovi správní rady Institutu pro politiku a společnost Honzovi Macháčkovi, tak ještě paní profesorka Lomová by chtěla jednu technickou větu na téma hodnoty a pragmatismus. Prosím, paní profesorko, a potom... Já jenom považuji za důležitý znovu připomenout, že jsou to věci, které nestojí proti sobě a že dneska nelpět nebo nezastávat určité hodnoty je nepragmatické. Ale já myslím, že se k tomu posléze dostaneme. Ano, děkuji. Tak úplně nemusím své názory vyjadřovat já, říkají je o mě jiní. Honzo, prosím, máš ty. Tak děkuji. Já budu mít taky podobně několik nesourodých poznámek než nějakou ucelenou řeč. Začnu asi tím, že se tady objevovaly úvahy nebo obavy, ať už to vidíme, jak chceme, že by Česká republika se mohla stát jakousi branou Číny do Evropy, což k tomu mám tu poznámku, že to považuji za úplný nesmysl. Česká republika není to malá země, ale jsme středně velká země, nemáme přístavy a tak dále. My nebudeme nikdy žádnou branou takhle velké země do Evropy, to vždycky bude Londýn, nebo to bude nějaký velký přístav, takže branou nikam nebudeme. A ještě bych to chtěl rád uvést do kontextu v tom, že to už si letkdo myslel, speciálně po té velké finanční krizi 2008-2009, která víme, jak postihla velice Irsko, a v Irsku před několika lety také byla obrovská nálada, že Irsko bude tou branou té Číny do Evropy v době, kdy na tom Irové byli opravdu nejhůř a nevěděli, jak to s nimi dopadne. Také tam vítali čínského viceprezidenta velice halasně a tak dále. A ta bublina taky potom jako do značné míry praskla. V podobné situaci se ocitlo Švédsko, které taky bylo jako skoro prakticky každý v té finanční krizi v problémech a také vítalo, nebo se tam diskutovalo o tom, jestli by Švédsko nemohlo být tou branou Číny do Evropy. Takže já si myslím, že ty věci zůstanou v těch normálních dimenzích, že branou Číny do Evropy bude nějaká země odpovídající tomu svou důležitostí. Ani se taky neobávám toho, že by jsme se stali prostě dostali do područí Číny, jak se tady objevovaly ty úvahy, tak na to je skutečně Čína příliš daleko a čas na to ještě nenazrál. Já myslím, že tím i ztrácíme pozornost k tomu, že jiná velmoc, jak říkal Barack Obama, tedy regionální velmoc Rusko, tam bychom skutečně měli být obezřetní, protože Rusko je velice blízko, už tady jednou bylo a tak dále. Ta Čína skutečně, ať na tom bude, jak chce, opravdu na druhém konci země kůra. Takže bychom se stali do područí Číny, považuji taky za nesmysl. Potom, já jsem, pro debatu by to bylo určitě dobré, nicméně já jsem se toho trochu obával, že už se tady sejdeme ve chvíli, kdyby se mohla uskutečnit dlouho ohlašovaná akvizice firmy Škoda Transportation, což je, jak známo, klíčová česká strojírenská firma, která vyrábí lokomotivy, tramvaje, trolejbusy, dopravní prostředky, která má dlouhodobé smlouvy s českými městy, se státem, se státními podniky a tak dále, že by jí mohla koupit čínská státní firma. Nyní z toho, co proniká do médií, to vypadá, že ji naopak koupí pan Křetínský, nebo podle toho, co se píše, ze stolu to ještě úplně není, ale já jsem sám publikoval několik poznámek v tisku, kde jsem jako říkal, že to, co tady zatím máme, jsou poměrně sice symbolicky důležité akvizice některé, nebo symbolicky, nebo spíš řekněme takové jako PR-ové, marketingové věci, jako je ta Slavia, která Vladimír řekl, že konečně má peníze, že může nakoupit lepší hráče. Ale taky jsou to, že nám to nezvíří přidanou hodnotu. Ano, je to PR a marketing.
a že ve srovnání s Japonskem, s Koreou, s Jižní Koreou, teda tomu prakticky s Tajvanem, samozřejmě tomu málo kdo věnuje pozornost, ale to jsou země, které u nás zaměstnávají každá jednotlivá z nich vysoké desetitisíce lidí, investují tady, skutečně tu ekonomiku někam posouvají. Tato etapa z hlediska Číny zřejmě teprve přijde, pokud by přišla, ale na druhou stranu jsem psal, že může se to rychle zlomit tím, kdyby čínský státní investor získal tu školu Transportation, pak by mohl třeba rychle nakupovat něco dalšího. Uvažoval se o Vítkovicích, o OKD, já nevím, kde si, co si. Což se tady zatím neděje. Zůstáváme tedy v těch dimenzích, řekněte, které podle mého soudu mají spíš především pořád ten marketingový nebo PR-ový význam. Ona samozřejmě pro čínské firmy a čínské česko-čínské společnosti samozřejmě pracuje i leckdo důležitý, jako třeba tady pan kolega Kohout a další, ale to já zase dávám za vinu tomu českému systému, že místo, abychom si dokázali držet lidi, kteří byli ministři zahraničí, evropští komisaři a tak dále, aby jsme si je drželi nablízko v české diplomacii nebo přímo v české diplomacii, tak je vždycky vlastně vyštveme z těch služeb státu a pak si můžeme teda, někdo může mít jakési opovržlivé řeči, že jim nabídnou zaměstnání Číňané. Takže Slováci by tohle v životě neudělali, Slováci si kohokoliv, kdo byl ve významné pozici v diplomacii nebo v Bruselu, tak si ho drží tak, aby sloužil státu. Co se tady vlastně, jak se stalo, že se stalo takové obrovské téma? Tak jako důvody jsou, které neodpovídá pořád ještě tomu reálnému ekonomickému významu, což se samozřejmě může změnit. Tak zaprvé samozřejmě to byly ty události ohledně návštěvy čínského prezidenta, které doprovázely věci, na které tady nejsme jak si zvyklí, agresivní chování takových těch vítačů, odkud si přivezených. Naopak lidé měli pocit, že policie straní prostě těmto lidem místo vlastním občanům, tak to leccos evokovalo a nebylo to příjemné. Pak je to samozřejmě situace, kdy český prezident používá soukromé letadlo, soukromé firmy PPF k návratu do republiky, a kdy pan Kellner jako představitel té finanční skupiny, která má v Číně zájem, se dvakrát zúčastní spolu s českým prezidentem audience u čínského prezidenta. A třetí věc je to prohlášení, takové to devotní prohlášení těch nejvyšších státních představitelů. Tak to je potom logické, že se o tom samozřejmě začalo diskutovat víc, než by odpovídalo jenom nějakým reálným ekonomickým číslům. Co se toho PPF týče, tak tam bych ještě poznamenal, že dnes se diskutuje o tom, jestli pokud se v Číně vytváří nějaká úvěrová finanční bublina, tak se vytváří především tomu odboru těch nebankovních půjček. A to je zrovna ten obor, kde ten český investor má svůj největší zájem, kde potřebuje největší licence, největší vazbu na politiky. Ale pokud by tam došlo k nějakému prasknutí té bubliny, tak to samozřejmě zase může vyvolat zpětně nějaké negativní věci, pokud by tam začaly skutečně instituce, které poskytují ty nebankovní půjčky, krachové. Pan Kohout řekl, že krach nepřichází a hned tak nepřijde. Já určitě nevím o tom, že by měl přijít, nebo nepředpovídám Číně krach, to vůbec teda ne, ale nějaká krize přijde, krize v Číně je kapitalismus a krize v kapitalismu prostě čas od času přicházejí. A nejenom, že přicházejí ty malé krize, recese a otřesy, ale čas od času přicházejí dokonce obrovské krize. A ta obrovská krize dříve nebo později i do Číny přijde. A kdyby si Číňané mysleli, což oni si to naštěstí nemyslí, že jim se to navěky vyhne a že na to vyzráli, tak by se zlou potázali. Konec konců úvahy toho, že už žádná krize v ekonomice nebude, ty předcházely velké krize v roce 29 a stejně tak
předcházely i té velké finanční krize v roce 2008, kdy se psalo o tom, že už se ekonomové naučili přenášet riziko od amatérů k profesionálům a tak dále, což nám dneska sice připadá směšné, ale tehdy o tom i největší ekonomické mozky psali celé teorie. Takže krize tam, korekce tam určitě přijde, uvidíme, jak to Čína ustojí. Zase poslední poznámka, další si nechám na příští třeba kolo, je, že řada evropských ekonomik, teda především německá ekonomika, s kterou my jsme úzce spojeni, nějakým způsobem připravuje legislativu, nebo řekněme obranu citlivých odvětví před ovládnutím, řekněme, kapitálem právě z Číny nebo z podobných zemí. A já jsem celku příznivcem tomu, aby se tyto věci nějakým způsobem korigovaly na evropské úrovni, kdyby se korigovaly jenom na národní úrovni, podobně jako to budou dělat jiné důležité evropské země, tak samozřejmě tomu musí předcházet to, že my si nejprve definujeme, jaká jsou ty citlivá odvětví a kam tedy nechceme státní kapitál nějaké velmoci pouštět. Němci to, Američani to dělají dávno, má to samozřejmě svá pro a proti. Němci se na to chystají, pokud vím, a my bychom se na to měli chystat taky a tou diskuzí bychom si velice konkrétně měli projít a mám pocit, že to neděláme. Děkuji všem. Pane moderátore, můžu mít prosbu, když paní profesorka dostala jednu větu, můžu ji dostat taky? Ale jo. Je to moje chyba, protože ten, kdo mluví, se má umět přesně vyjádřit. Takže já udělám chybu, že řeknu, že jsem to takhle nemyslel, jak byste to řekl. Se hrozně líbí to, co jste řekla, ta věta. Nemluvit, nebo mluvit o hodnotách je vlastně pragmatické. A tak by to mělo být. Já jenom si dovolím zdůraznit, že chápu některé širší souvislosti Číny, že se v těchto desetiletích chová, jak se chová. A za druhé, že tohle může být ta vaše věta právě definovaná na daleko otevřenějších ekonomických a obchodních stazích, než to bylo třeba před desetiletí. Tak, diskuse nám začala, jak vidět. Já přesto bych ještě tedy udělal jedno takové jednu řadu panelistů, než otevřeme tedy prostor pro diskutující a pak jenom technická, abych na to nezapomněl. Není zde pohyblivý mikrofon, takže každý z vás, kdo bude chtít se přihlásit do diskuse, je žádán organizátory, aby využil mikrofonu zde u pultíku. Znamená, bude muset absolvovat kus cesty, nebude třeba úplně hedvábná, ale dojít k mikrofonu dopředu. Je tady zazněla řada velmi zajímavých podnětů a já bych si teď dovolil jako moderátor některé z nich použít jako platformu pro tu další debatu. Jenom úplně to, co zaznělo nakonec ze strany Honzy Macháčka, to, že Američané mají ten svůj Committee for Foreign Investment ve Spojených státech, tedy v kongresu, a že Němci se na to chystají, to je všechno pravda. Juncker navrhl nedávno, aby to bylo na úrovni evropské, ale pokud vím, tak především řecká a maďarská iniciativa tuto iniciativu poněkud okleštila. Takže nevím ještě, jak to dopadne, ale uvidíme. Nicméně, tak vraťme se k tomu, co zde bylo řečeno. Já bych rád, abychom se teď tedy soustředili na to, trošku z praktického hlediska, na to, co skutečně ten česko-čínský vztah v sobě skrývá, co obnáší. Zde zaznělo i to, že jsme tady vytvořili atmosféru a Vladimír Dlouhý to hezky nazval česká politizace problému. Vytvořili jsme atmosféru, která tomu nějak neprospívá a určitě vyvolává emoce, které nemyslím si, že jsou zbytečné, ale mohly by být nepatřičné. Ono to prostě může fungovat i bez té, to je můj názor, tady jako tedy moderátor říkám svůj názor a nechám panelisty, aby se k tomu případně vyjádřili, že to může existovat i bez té, z mého pohledu, nadbytečné politizace. Když se podíváme na čínské investice a když to srovnáme třeba s investicemi právě už ze zmíněného Japonska, Jižní Koreji, Tchajvanu, tak vidíme, že ta čínská
čínská masa těch peněz je v zásadě zanedbatelná. Když se podíváme na to, co je tady opravdu ta investice, která vytváří pracovní místa, tak jestli se nepletu, když jsem se to snažil rozklíčovat, tak je to firma Changhong, která tady vyrábí televize a monitory v Limburku, a ta ovšem přišla do České republiky dávno před tím restartem, tedy v roce 2006. Z toho já odvozuji, aspoň tedy taková byla i moje zkušenost svého času jako náměstka ministra zahraničí, že Čína, pokud vidí, že se něco vyplatí, tak to dělá. Když se podíváme do těch takzvaných špatných let před tím restartem, tak ten vzájemný obchod mezi Českou republikou a Čínou rostl. Nemluvím teď o investicích, ale o tom obchodě. Pak přišla ta politizace, ten restart, ze kterého tak jako by nám tady bylo vnucováno, že budeme-li hodní, tak bude kvést obchod a investice přijdou v masovém měřítku do České republiky. Já se táži, je to skutečně tak, je to nutné, aby předcházelo tomu oživení toho vzájemného obchodu a těm masivním investicím to, co tady tak trošku charakterizoval ve zkratce Jan Macháček, to, kde se řada českých občanů cítí zbytečně ponižována a má pocit, že republika ztrácí důstojnost. Je to k tomu nutné. Je tady další téma, které s tím souvisí a bylo taky nakousnuto. Je opravdu Čína strategickou hrozbou z hlediska nejenom České republiky, ale z hlediska mezinárodního. Paní Kanásková položila otázku, kde chce Čína být, nebo kým chce být, kam směřuje. Dokážeme si na to odpovědět tak, abychom se nemýlili, víme, co Čína chce. Chce být tím jediným světovým hegemonem a jsme my v rámci té naší západní civilizace nějak hodnotově postavené, schopni a připraveni tomu čelit a něco s tím tedy dělat. Může být Čína opravdu partnerem, který pochopí, že lze dělat obchod a investice vzájemně tak, aby to bylo win-win, a ne tak, jako, že tam je zero-sum game, jeden vyhrává, druhý prohrává. Jak je to s tou čínskou hegemonií? Takže tady skutečně je řada otázek. Já bych tedy poprosil, abychom zkusili se nejdřív podívat na to, je-li to celé bublina, je-li ta politizace, o které tady bylo mluveno, jak hlavně Vladimírem Dlouhým, tak tedy i Janem Macháčkem, je-li potřebná, přináší své ovoce, dá se to tedy nějak kvantifikovat, je tady nějaký trend, a pak můžeme pokračovat po těch ostatních. No. Já tedy poprosím, tak jak jsme to měli v tom pořadí, kdyby zase paní profesorka Lomová si řekla své a pak budeme pokračovat přes Jana Kohouta a dál. Ta první otázka, těch investic, ta bublina, je to také politizace, to souvisí spolu. Nechme teď teda tu, třeba tu strategickou otázku, třeba i na paní Karáskou, která tu otázku sama položila, kam Čína směřuje, aby nám řekla, jak to ona vidí, ale můžete samozřejmě i vy, to je na vás. Ale teď tuto chvíli bavme se o tom, proč tady muselo dojít k takovému, z mého pohledu, zbytečnému nafouknutí bubliny, která měla ten negativní efekt do společnosti, vyvolala prostě zbytečnou reakci a averzi řady aktivistů, dobře míněnou na reakci, protože se cítili prostě náhle býti nepochopitelně manipulováváni do situace, ve které jsme vůbec nemuseli být, kolem těch japonských a jihokorejských investic nebo tchajvanského Foxconu, když ten investuje, se prostě žádné tanečky netančí, nikde k tomu prezident nedělá žádné divadlo, které jsme tady zažili. Takže já už prostě teď překračuji svoji roli moderátora, tak já bych rád, kdyby se k tomu vyjadřovali panelisté, a já nechci být jenom návodným tedy tady, tak prosím. Tak já jenom velmi stručně na to odpovím a pak bych se ještě stručně vyjádřila k tomu, víme, co Čína chce, jako svůj pohled založený na tom, jak dneska Čína říká, co chce, protože co Čína chce, se také neustále vyvíjí s tou celkovou globální situací.
Já si myslím, že ta politizace byla zbytečná a podle názoru celé řady lidí, kteří vidí do těch věcí v nejrůznějších aspektech zvnitřku a třeba ne vždycky svoje názory zveřejňují, ta politizace byla do značné míry výsledkem tlaku, tedy zejména PPF, jako skupiny, která potřebovala celostátní licenci. Jinak tady bylo krásně shrnuto, že vlastně my jsme byli otevřená, vždycky jsme byli otevřená ekonomika po roce 89. Čínské firmy tady měly příležitost, pokud tu chtěli investovat a viděli, že se jim to vyplatí, tak to dělali i za prezidenta Havla a za Dalajlámových návštěv. Ale rostl i podle zase statistik, které teda nevím přesně z paměti, si je nepamatuju, ale které byly vypracovány, rostly i naše exporty do Číny pomalu, ale krok za krokem se rozvíjely. Takže ten obchod rozhodně nebyl zablokovaný. Já neříkám, že se neměla měnit politika, nebo že bylo špatné nějakým způsobem dál nerozvíjet a nezlepšovat vztahy s Čínou, ale osobně se domnívám, že to mohlo být uděláno mnohem diplomatičtěji a s mnohem větší důstojností. Možná, že by to nemělo tu přidanou hodnotu, kterou to teda přineslo té jedné firmě. Mimochodem v čínském tisku se PPF opakovaně se o ní píše jako o důkazu toho, jak Česká republika prospívá na základě restartu vztahů s Čínou. To je ten nejsilnější argument, který pokud se o těchto aspektech vůbec v čínském tisku píše, tak se uvádí PPF jako příklad, zářný příklad toho hospodářského rozvoje České republiky na základě politického zbližování. K těm víme, co Čína chce. Já bych to, co jsem už naznačila, musíme si uvědomit. Jednak to, že Čínská lidová republika je stát, jehož základní jaksi mocenské struktury byly vytvořené na začátku 50. let podle sovětského vzoru. V tom je Čína jiná než my, ale zároveň není tak jiná a exotická, jak bychom si někdy představovali, když mluvíme o konfuciánství a o takových věcech. A základem toho systému je prostě vedoucí úloha komunistické strany, která dokázala obdivuhodným způsobem jaksi inkorporovat prvky tržního hospodářství s cílem rozvíjet hospodářství, mimo jiné také s cílem prospívat sama sobě. A zároveň ten stát a jeho vedení neustále sleduje, a v tomhle jsou obdivuhodní, nejnovější trendy ve světě. Sledují jaksi problémy, sledují odbornou literaturu, názory odborníků, velmi často orientace je tu výrazná na Spojené státy. A tyhle ty nové myšlenky, které mnohdy u nás asi v odborných kruzích jsou známí, ale širší veřejnost o nich mnoho neví. Jsou v Číně diskutovány, publikovány knihy v překladech a inkorporovány do státní politiky. Což mimo jiné znamená, že ta politika a ty strategie se neustále mění. A mění se tedy v závislosti na tom světovém dění, na nejnovějších jaksi problémech, které se vynořují globálně. A v tomhle je Čína dokonale globalizovaná a to vedení je poučené. A zároveň reagují na to, jakým způsobem ostatní státy reagují na Čínu. A i uvnitř komunistické strany Číny, toho nejvyššího vedení, jsou nejrůznější proudy a nejrůznější názory, jak s Čínou dál, co Čína chce. Čína chce být velmoc, chce být silná, úspěšná a chce zachovat svůj systém. O tom není nejmenších pochyb. Ale jaký cesty k tomu volí, do značné míry závisí taky na tom, jak se jí daří prosazovat se na mezinárodním poli, co jí to mezinárodní společenství a Číně záleží na názoru mezinárodního společenství, co jí jako odsouhlasí, co jí dovolí, v čem jí podpoří. A v tuto chvíli vlastně ta strategie, která je jaksi v projevech nejvyšších státních stranických představitelů, v zásadě toho jednoho a pak recyklováno v stovkách článků novinových, cílem Číny je stát se vůdcem světa a jaksi naučit svět řídit globalizaci a naučit svět,
jak správně řídit společnost. Ano? Panu kolegovi Macháčkovi to možná připadá legrační, že ta Čína je daleko a nebude nás učit. Já si nemyslím, že Čína jaksi okamžitě nás tady obsadí a bude nám diktovat, co smíme a co nesmíme. Ale ta strategie je v tuto chvíli jasně pojmenovaná. Je tu jasná strategie, že svět si neví rady sám se sebou a Čína to musí vzít do svých rukou. A to je situace, kterou my bychom si měli uvědomit. A podobně jako Čína, velmi jaksi poučeně, kompetentně a za pomoci lidí, kteří to jsou schopni analyzovat a mají nějakou motivaci. V Číně je velká motivace národní, vlastenecká, to znovuzrození velké Číny. Jak si formulovat strategie, které umožní, abychom v tomhle světě nějakým způsobem zachovávali určité hodnoty, které prospívají jednak nám a našemu životu, ale podle mého názoru prospívají celému systému, protože ten systém vedoucí úlohy komunistické strany má své velké limity, zejména pokud se ho podaří implementovat do všech důsledků. A jak se dneska tedy velmi dobře daří pomocí nových technologií, ta kontrola nad lidmi začíná být naprosto nepředstavitelná. To jsme si neuměli ještě před 10 lety představit. A to jsou všechno věci, o kterých my bychom měli přemýšlet a mít k tomu svou jasnou strategii. A nejenom prostě, že se někde někdo objeví z Číny a řekne, že teda nám zprostředkuje, když jaksi budeme v kontaktu s tím ústředním výborem, protože všechny ty obchody se dějí samozřejmě v komunikaci s ústředním výborem komunistické strany Číny. Tak jakože když s nima budeme za dobře, tak oni nám tady uvolnějí ty investice a bude se nám rozvíjet hospodářství. Tohle je strašně krátkozraký pohled a my bychom se měli naučit, a zatím to neumíme, dívat se na tu situaci komplexně a zohledňovat všechny jaksi aspekty toho vývoje. Já se omlouvám, že jsem se moc rozmluvila. Tak technickou, ale krátkou. Já se omlouvám, jestli to bylo vyznělo jako žert, já jsem to nemyslel jako žert. Spíš jsem prostě chtěl zdůraznit, že máme jiná prostě blízká a přítomná nebezpečí, která jsem pomenul, která jsou mnohem důležitější. Podle mě. Já myslím, že to takhle paní profesorka pochopila, proto na to reagovala ne jako žert, jako vážně míněno a z jeho pohledu očividně omyl tvůj. Takže a to já to nekomentuju, já se k tomu nevím. To ti pak můžu říct soukromě. Jenom, že spíš jsem na straně paní profesorky. Teď teda poprosím Jana Kohouta, který správně tady v tom svém úvodním slově akcentoval mimo jiné to, že čínské investice jsou a měly by být ku prospěchu České republiky a také by jsme měli otvírat, nebo měli by nám pomoci otvírat dveře těm českým investorům na čínský trh. S tím lze těžko polemizovat, ale teď tady bylo už mezi tím řečeno mnoho jiného. Honzo, máš slovo. Děkuju. Já jenom, tahle debata se zvrhává jako v klasickou debatu o Číně. Prostě když jsem na debatě přes debatě, já jsem oceňoval na tom svolání, že je to o čínských investicích. Já chápu, že všechno se pohybuje a má nějaké další aspekty, ale v tomhle případě jsem doufal, že trošku budeme víc mluvit o tom, jak ty čínské investice kam jsou, což tady říkal akorát Vladimír Dlouhý, s tím naprosto souhlasím, že jsou to zatím spíš akvizice a kapitálové vstupy a těch produktivních, které bychom my si přáli, zdaleka tolik není. Stejně tak naprosto souhlasím, že já osobně tu ekonomickou spolupráci do budoucna s Čínou vidím především ve vědě a výzkumu, to znamená v oblastech, kterých my jsme silní, a Čína je potřebuje. Já bych tady uvedl jednu ilustraci z oblasti letectví. To je jeden z segmentů, kde dochází právě k prvním pokusům o to, aby se ty vývojové kapacity, ty intelektuální spojily na obou stranách a vytvořily jakýsi produkt, který bude sdílen a obchodován společně. To, že ty investice, že tady bylo o tom obchodu, ten obchod narůstal, přirozeně narůstal, protože narůstal v celém světě, to byla součást globalizace, ale Česká republika nikdy nemůže poskytnout dostatek zboží pro čínský trh. Ona je velká jako jedno
jedno středně velké město v Číně, čili myslet si, že náš ekonomická budoucnost spolupráce bude založena na tom, že tam budeme posílat jakési produkty, je naprostá iluze. A proto je pro nás mnohem důležitější tyhle ty vědecko-výzkumné projekty, případné investice, ale naše investice v Číně. Že PPF je úspěšná, je, ale nejen PPF, je i Škoda, Mladá Boleslav úspěšná, protože jsou to skutečně velké a silné firmy. Bohužel dnešní české ekonomice, která je subkontraktorská, subdodavatelská, těžko najdete finál, který můžete do té Číny ve skutečnosti prodávat. To Škoda Transportation byla jedna ze vzácných výjimek, ale finální produkty tato ekonomika neprodukuje. Čili my nemáme ani s čím obchodovat, protože se tady nic takového nevyrábí. Ten obchod ve skutečnosti je úplně jiný, protože jde přes Německo, přes německé exportéry, kde to dávají naši obchodníci s 5% marží, aby na tom německý obchodníci vydělávali mnohem víc v těch oblastech, kde to mají. Stejně tak opačně běží ty investice čínské. To není jenom o tom, co tady bylo jmenované, to už je takový odřepaný trošku celý té slávy a všechno ostatní. Ale tady si je zakupovány pobočky německých firm, kde jsou kupovány čínskými firmami, státními, jejich matky v Německu nebo jinde. Tady ten proces je mnohovrstevnější. Tady někdo si může říkat, že tady není žádná velká strategie. Nebyla to strategie, my jsme nestáli za pozornost, upřímně řečeno Číně. To si přiznejme. Ale tohle se postupně měnilo na základě určitých zkušeností, která Čína získala v tom mezinárodním prostředí s investicí, ať už to bylo arabské jaro, zmařené investice v dalších zemích a hledala prostor, kam by mohla samozřejmě exportovat. Tady ta střední a východní Evropa s tou podrozvinutostí, s kterou ani Evropská unie nebyla schopná nic udělat, tou infrastrukturní zaostalostí, je samozřejmě určitý terén. Čína přistupovala k nám trošku jako k africkým zemím, protože si myslela, že protože neměla zkušenost takovou s Evropskou unii a postupně se to učí a naučili, že terén, podnikatelský terén České republice je výrazně jiný než třeba od Srbska nebo Makedonie nebo Černé hory nebo Ukrajiny. Tohle je všechno proces kulturního poznávání, porozumění, že velká část čínských firm nikdy předtím neobchodovala do Evropy, že to Go West se objevilo teprve nedávno, že je to podpořeno konceptem nové hybridní stezky, to je další věc. Samozřejmě první referenční zemí pro Čínu vždycky budou Spojené státy. Bylo tomu tak vždycky a bude tomu tak vždycky, dokud Spojené státy budou technologicky a nejsilnější zemí. Teď se podívejte na tu návštěvu, v jakém probíhala atmosféře Trumpa v Číně, jaké pocty mu byly skládány a jak o sobě navzájem hovoří. To není kurtoazie tohleto. To se si tam říká, že to je o chemii. To vidíte, to cítíte. Každý, kdo se pohyboval v politice, v té nejvyšší a zahraniční, z těch obrázků chápe, jak to ve skutečnosti běhá. Že tam, když mluví o chemii, tak tam ta chemie je a že se potkali dva skuteční alfasamci, který víc s těma zeměma chtějí dělat. Ať se svou a ty se svou. A my se na tom dohodneme, protože jinak nám hrozí vzájemný konflikt. A my ten konflikt ani jeden nechceme, ale chceme najít řešení. A těch řešení je celá spousta. Čili jenom tahle ta debata, musíme řečeno, víte, to je takový, jak to bylo v tom Zimmermanovi, že o kole, že zatímco kolo na západě už bylo běžnou záležitostí, a v Čechách jenom se tím zabývali klubka nějakých amatérských nadšenců a v Rusku jenom o tom diskutovali kluby anarchistů, tak my jsme furt stále toho, spíš u těch Rusů, který o tom furt přemýšlej, že bychom se podívali, protože všichni ostatní se s tou Čínou učili zacházet docela racionálně. Byli tu jmenovaný ty země, to je jedno, jestli je to Dánsko, Švédsko, Velká Británie, Spojené státy. Tyhle ty debaty se tam takovéhohle typu vyhraněného, hodnotového, kdo je víc, nevedou. Já je nespochybnuju hodnoty. Já jsem byl příliš dlouho ministrem zahraničních věcí této republiky, mě tohle to nikdo nemusí učit. A nebudu si kvůli nějakým nesmyslným ideologiím a předpojatostem a stereotypům zavírat oči před tím, jaká je reálie. Prostě Čína tady, a to jsem rád, že tohle to je, že my máme zájem na tom, aby čínské investice zašly sem, že chceme, aby byly do určitého, třeba do určitého sektoru, aby výrazně podporovali i růst České republiky a nebyly to akvizice do nějakých hotelů nebo dalšího. Na to se musím všichni shodem.
a že je pro nás důležité, aby české firmy tam měly příležitost. Na tom, v tomhle vidím tu budoucnost, ale ne, že budu je mentorovat my Čínu, a už vůbec si nemyslím, že by chtěla mentorovat, že by vůbec mohla Čína mentorovat nás, upřímně řečeno. A jsem v Číně velmi často, věřím, že paní Lomová tam jezdí také několikrát ročně, potkává spoustu lidí. Tak já tam jezdím často a potkávám se s lidmi od ulice až po ty nejvyšší. A v životě jsem neslyšel, že by někdo chtěl nás učit, jak my tady máme žít a jak máme žít, v jakém systému, aby jsme byli produktivní. Takhle to není. To, že Čína se seznamuje, že tady, a to souhlasím, že je součástí mezinárodního společenství, je tu jakási charta OSN, je tu nějaký systém OSN, jsou tu určité hodnoty, to je v pořádku, podle tohoto Čína se taky chová. Ale nemůžeme si zavírat ruči před tím a dělat tady malá Česká republika, a to není ani o pragmatismu, ani o hodnota, ale o naprostým, absolutním realismu, přístup k tomu, jaké jsou reálie, a to říct si, co je pro nás výhodné. A to rozumím, nekupovat všechno. Já děkuji také za příspěvek Jana Kohouta. Jenom abychom věci drželi v tom rámci, tak jak to tedy opravdu různí panelisté říkají, nebo já jako moderátor stimuluji. Já myslím, že tady není zpochybňováno v zásadě nikým, že Čína je velmi významný fenomén 21. století, že to je obrovská ekonomická síla a může být příležitostí. O těch strategických rizicích jsme se zatím ještě moc nebavili, k tomu taky asi dojde, ale já nemyslím, že tady jde o to, abychom nebyli do té míry pragmatičtí, že tedy nebudeme chápat význam těch hodnot pro tu naši pragmatičnost, o které mluvila paní profesorka, a glosoval s povděkem Vladimír Dlouhý. Spíš šlo o to v tom mém vykopnutí toho druhého kola položit si otázku, jestli právě je k tomu zapotřebí, abychom tedy dosáhli toho ekonomického rozvoje a té pragmatické vzájemně výhodné spolupráce, předvádět to, co tady bylo tedy předvedeno, co charakterizoval ve svém vstupu v tom prvním kole Jan Macháček, když některé věci jasně připomněl a pojmenoval. Jestli to bylo zapotřebí mít k tomu ty kulisy, to divadlo. Já ti dám slovo, Honzo. Zatím jako moderátor vidím tvoji technickou poznámku, periferně vnímám, jakkoliv se dívám do publika. Já prostě sám velmi respektuji čínskou schopnost dělat biznis. Konec konců, když se podíváte do Asie, tak tam, kde jsou čínské menšiny, tak obvykle jsou to Číňané, kteří jsou ekonomicky nejproduktivnější. Pokud se to tedy nezačne nějak ze zhora regulovat, jako třeba v Malajzii. Ale poměrně malé procento etnických Číňanů dokáže v těch asijských zemích produkovat obrovské procento hrubého domácího produktu. Indonésie před tou regulací, tedy Malajsko, Malajzie, Filipíny a tak dále. Mohli bychom pokračovat. Číňané jsou geneticky vybaveni skvěle jako obchodníci. A pak, když cítí příležitost, dělají obchod. Je to mimochodem vidět i v těch Chinatownech, v těch amerických městech a tak dále. Ale prostě mají to v sobě. Takže já vůbec nepodceňuju jejich schopnost dělat biznis. Naopak jsem tady zdůrazňoval, že ho dělali v době, kdy to mohlo být vnímáno politicky jako ne úplně ideální prostředí. Naopak teď po tom resetu nebo restartu těch vztahů jsou tady nějaká čísla, která já teda mám z nějakých statistik, která ukazují, že naopak někde to mírně kleslo a tak dále. Takže já nevím, jestli tam je ta přímá úměrnost, ale o to šlo. A teď máš možnost na tu technickou poznámku. Já myslím, že Petře, oba dva víme, byli jsme tak dlouho na tom zaměřili, že kolem investic se vždycky trochu tančí. Vždycky se politicky trochu tančí, protože to soupeření, já myslím, že je Vladimír Dlouhý, to byl Jaguar, kde bude teď ta investice Jaguarů, v které zemi.
vždycky, kde bude Next Empire, jeho korejské, vždycky se ty země trošku předání a trošku nabíjají. Tohle dělá i paní Merklová, tohle dělají všichni. Abych jenom s poukazem na to, jestli ty ceremonie jsou nebo nejsou potřebné. Víte, z našeho pohledu civilního českého nám to přišlo příliš. Myslím, že skoro každému. Na druhou stranu, když se podíváte na tu návštěvu, jak probíhala v Británii, která se odehrála několik týdnů předtím, tak uvidíte, že ty ceremonie, které se dělaly v Británii kvůli prezidentovi Xi, byly ještě větší než ty, které se dělaly v České republice. My jsme velmi civilní a senzitivní na některé věci, což má nějakou historickou příčinu, víme všichni, o čem mluvím. Ale myslím si, že jako jestli se ptáš, teda upřímně řečeno, na to, jestli je potřeba politického lobbingu při některých investicích, tak ano, protože ani firma Changhong, kterou jsi zmínil, nebyla nevýsledkem politického určitého lobbingu. Prostě tak to v tom světě dneska běhá, že když někdo chce nějakou investici, ta konkurence je obrovská, že musí i ty politické struktury k tomu příslušné. A to je jedno, jestli je to obchodní rada, velvyslanec, nebo to je tam minister zahraničních věcí, minister průmyslu a obchodu, nebo někdo jiný, komu to spadá do portfolia, ústavní činitele a další dělá. Já v tom nevidím nic špatného, naopak dělají to všichni, protože to bez toho upřímně řečeno nejde. Dobrá, takže děkuji za technickou poznámku. Asi v tomto není sporu, že se to musí. Otázka je ta míra, která je potom tedy předmětem nějaké polemiky, míra vkusu a toho, co už je, co je potřebné a co už je nadbytečné. Teď poprosím tedy kolegyni z AMO, Karáskovou, kdyby byla tak laskavá a řekla nám svůj pohled na věc, a tak hlavně tu otázku, kterou ona sama položila, jak by na ně odpověděla. Já možná jenom začnu v návaznosti tady na pana Kohouta. Já mám dvě malé děti, takže reakce, jako oni to dělají všichni, já to budu dělat taky, mi připadá taková trošku jako usměvná. Myslím si, že se to dá dělat i jinak, že není nutné tančit určitým způsobem. V reakci na pana Macháčka ohledně toho prohlášení 4, myslím, že to je celkem veřejně nepsáno, ale známo, že původně to prohlášení 4 nemělo být veřejné a že ten, kdo to provalil, byl Hrad, takže ta otázka zní spíš, proč to Miloš Zeman nebo jeho spolupracovníci chtěli takovýmhle způsobem řešit. Obvykle se to dělá tak, že Čína nějakým způsobem protestuje diplomatickými kanály, se Čína uklidní, že stále držíme politiku jedné Číny a jde se dál. Ohledně toho, jestli bylo nutné to takovýmhle způsobem řešit, nevím, možná to bylo navázáno na nějaké znechucení nebo na nějaké porušení dohody ze strany pana Daniela Hermana, který se neměl údajně sejít s Dalajlámou, mu ale udělal to. Takže spíš bych se dívala možná do té naší domácí politiky, co zatím je a proč to teda bylo takovýmhle způsobem vyřešené. Což je celkem symptomatické pro tu debatu o Číně, že dost často se nebavíme o Číně jako takové, ale bavíme se sami o sobě, bavíme se o té domácí politice, politice, na kterou se samozřejmě na to čínské téma nabalilo spoustu jiných věcí a řada lidí se na tom dělala kariéru nebo s nějakým způsobem k tomu chtěla dostat a přeživět se na tom. Abych vám udělala radost, pane moderátore, odpovím i na tu otázku, kterou jsem si původně položila sama. Ta otázka v mezinárodních stazích se debatuje posledních 20 let. Bude Čína revizionistická velmoc? Bude tedy někdo, kdo chce nahradit Spojené státy na té pozici hegemona? Nebo to bude regionální velmoc s nějakými omezenými cíly? Já osobně se přikláním spíš k té první variantě s tím, že Čína opravdu chce být hegemon, já jí to nemám za zlé. Kdybych byla poradkyní prezidenta Xi Jinpinga, dělám úplně to samé. Je to celkem logické, je to v čínském zájmu. Otázka je, jestli to je v našem zájmu. To, v co my asi můžeme doufat nejvíc, je nějaká socializace prostřednictvím toho, že Čínu navážeme na mezinárodní organizace, že budeme doufat, že Čína, když podepíše nějaké dohody, že je bude taky dodržovat.
můžeme tlačit samozřejmě v otázce lidských práv, nějakého přijetí, ale také ratifikace chart a podobných věcí. Takže tohle je jeden ze způsobů, jak my ty svoje hodnoty můžeme zajistit jejich kontinuitu, nebo alespoň doufat v to, že Čína je bude respektovat, pokud tedy dojde k nějaké té výměně na pozici hegemona. Abych udělala radosti panu Kohoutovi, když jsem do něj před chvilkou trošku zarila, tak pojďme se tady bavit o nějakých faktech. Pojďme se tady bavit o té ekonomické diplomaci. Moji kolegové na Fakultě sociálních věd loni udělali takovou malou analýzu, kterou potom zveřejnili, ale nevěnoval se jí dostatek pozornosti, bych řekla, která se týkala našich exportů do Číny. A velice vtipně, bych řekla, nebo paradoxně, došli k tomu, že do té doby, než do toho stát aktivně zasahoval, řekněme potom v roce 2013, náš podíl na exportech do Číny se trvale rostl. Od roku 2013, od zvolení pana prezidenta Zemana, od řekněme takového skoro až brutálního tlačení té ekonomické diplomacie, ten náš podíl na exportech do Číny stagnoval nebo dokonce i klesal. Co je docela zajímavé, přál se bavíme o těch exportech, je i to, že náš export nebo ten podíl na exportech do jiných zemí, které nebyly tak řekněme protěžovány jako typu Singapur, Thajsko, ale i Tchaj-wan, naopak rostl mnohem rychlejším tempem, než ten stagnující český export do Číny. Já mám trošku obavu, jestli se tady nebavíme úplně, jestli se ta situace znovu neopakuje, jestli se tu bavíme se tu o nějakých investicích, o tom, že doufáme v to, že ty investice půjdou do některých odvětví, a proti investicím vůbec nic nemám za určitých podmínek, nebo řekněme, pokud by byly alespoň trochu transparentnější, než v současné době jsou, a pokud by přinášely České republice také nějaké výhody, a nejenom výhody jistým firmám, z nich některé z nich už nejsou ani české. Takže pojďme se tady bavit o tom přesně, kam chceme nasměrovat ty investice, za jakých podmínek. Pojďme se bavit o tom zákonu na ochranu strategických odvětví, který má nejenom Spojené státy, ale má například Polsko. Poláci ho schválili kvůli Rusům, nikoli kvůli Číňanům. Pojďme se podívat na to, jak ty zákony jsou formulované, jak ty zákony jsou uplatňované, zdali to má smysl. Bylo by možná fajn, kdybychom to stihli dřív, než se rozhodne o dostavbě jaderné elektrárny Dukovany, případně než se rozhodne o tom, jestli bude dostavovat Temelínu. Co se týče investic do vzdělávání a inovací, opět vynikající nápad, ale pojďme se také bavit o tom, jak zajistíme práva duševního vlastnictví, jak zajistíme svoje patenty a další věci. To je patrně všechno pro tu chvíli. Tak já vám děkuji. Poprosím teď tedy Vladimíra Dlouhého. Možná, že bychom to mohli, ale nechci do toho vnášet nějaký imperativ, to je svobodná debata, ale přece jenom, kdybychom to mohli možná vrátit k tomu praktickému, ekonomickému jádru pudla. Jak vy to vidíte, pane prezidente, hospodářské komory s těmi investicemi a obchodem? No jo, ale já jsem takový člověk, co vždycky rád tu političku sleduje amatérsky zpozdálý a tady bylo... Tak prosím. Tak já musím, ale vrátím se k tomu a budu se snažit být stručný. Zaprvé si myslím, že Čína chce být hegemon, že o tom není spor. A druhá varianta tady není. Čína chce být hegemon. Čína chce být hegemon. Nebo já to uzvu bez mikrofonu. A jak bylo také řečeno, nemůžeme se na ní za to zlobit, už jsem zdůrazně v tom prvním vystoupení, že má pocit, že historicky má na to právo. Ale současně se domnívám, a to mě mrzí, že nikdo ze znalců Číny, to nepřipomněl, že to zmínili jediné Honza trochu, a já jsem to zapomněl už v tom úvodním slově, já si myslím, že Čína stojí před bariérou a velkou, jestli přijde za 10, 15 nebo 20 let. Ale prostě i při státním kapitalismu vytvoření střední třídy na základě tržních principů. Může Xi Jinping teď přitvrdit ten politický systém na následujících 5 nebo 10 let více? A nekritizuji vůbec, nevyjadřuji se k tomu. Prostě mám pocit, že nám to ani nepřísluší v České republice to nějak komentovat.
a komentovat můžeme, ale hodnotit, tak si přesto myslím, že Čína stojí před nemalou bariérou vytvoření střední třídy, která bude mít dříve nebo později, možná později, své nároky. To znamená, já nevidím dlouhodobě přes následujících 30-40 let ten čínský vývoj jako úplně smůz. Oni opravdu budou mít krizi a nemyslím si ani tolik ekonomickou, jako politickou a společenskou. Nemluvě o tom, a toho si Číňané bojí velmi, otázka národností v některých oblastích. A znovu připomínám jejich mimořádně negativní hodnocení konce Sovětského svazu. Domů od toho. Problém těch vítačů, nevítačů. Souhlasím s tím, co už tady zaznělo. Ty Británii, prostě ty vítači před tím Buckinghamským palácem, to bylo ještě daleko horší, než bylo u nás na Evropské. A tam to nějak prošlo, tam spíš si z toho dělali s proměnutím, smimili to tak říci srandu. Prostě ono to tak je. Já to u nich tak prýňá to, jak jsme tím říkávali. Ale protože hodně cestuji po vlastech českých a protože snažím se vystoupit z určitého skleníku pražského myšlení, ptáte-li se mě, co si myslí členská základna hospodářské komory, jak vám spíš řeknu, co si myslí lidi, tak tady je úplně jiný problém, který se netýká pouze jenom Číny, a je to rostoucí přitažlivost státního kapitalismu v očích lidí. A zase nejenom u nás, nejenom v těch Spojených státech, co jiného je Trumpova politika. Co jiného je, když Secretary of Commerce Wilbur Ross mluví o tom, jaké zavede restrikce na obchod. Ty dva alfa samci, kdo to tady řekl. Já hlavně bych prostě nechtěl, aby tu moji část světa zrovna teda v Číně reprezentoval Donald Trump. Takže jako ta přitažlivost státního kapitalismu u nás je něco, co vede ke zvolení Babiše tady, Trumpa ve Spojených státech, co vede k Brexitu, co vede, já mám klienta, já nejezdím moc do Číny, ale jezdím několikrát do roka do Indie, mám klienta v indickém Hyderabadu, stavíme tepelné elektrárny a máme obrovské problémy a dodavatel technologie Shanghai Electric. A pro mé indické kolegy vysokoškolsky vzdělaný největší nepřítelem je demokracie. A nejvíc závidějí Číně, protože má státní kapitalismus a polybyropražský pěstí do stolu a elektrárna se staví, dálnice se staví. Prostě s tím se stotožnila podle mě i většina čínské mladé generace, která nejenom, že tak úžasně umí střebat ty poznatky v těch nejmodernějších technologiích, ale dokonce jí nevadí rizika s tím spojený. Jestliže tam se platí dneska už iPhone. Oni prostě nežijou v takovém obrovském strachu z toho, že jim někdo ukradne osobní data. Jim to nevadí. Oni nežijou tolik ve strachu z ekologie. Oni nežijou tolik ve strachu z práv menšin a já nevím čeho všem. Tam to prostě ta mladá generace obejme, embrace, tak se jak na anglicky, tak prostě ona to do sebe střebá. A proto také disidentské struktury v Číně, byť jsou pod tvrdým, taky nemají šanci. Protože prostě ta čínská veřejnost, ta mladá generace, ta se prostě momentálně s tím ztotožnila. Ta další za těch 20 let si myslím, že vyvolá problémy, ale momentálně prostě ta čínská mladá generace je víceméně spokojena se svým vedením a je spokojena s životem. Byť se tam za generaci z chudoby vytáhly desítky a desítky milionů lidí a byla to ošklivá zlá globalizace vedená těmi ošklivými kapitalisty, která to umožňuje. Přečtete si, stačí dát do Google Chinese State Planning Commission a stáhněte si ty poslední materiály, které byly teď ke stranickým usilům. To je mimořádně kvalitně napsaný paper, který můžeme jenom závidět, a už to říkala paní profesorka, jak oni dokážou vtáhnout tu technologii. A teď se vrátím domů, pak se vrátím k vašim číslům, která potvrdí, která poprosím, kdybychom, protože malinko se natahuje ten čas, tak jenom kdybychom mohli se... No, tak zaprvé nebojme se ty Číny, nekritizujeme Číny, všechno ve svého Číně o našich domácích úkolech. Mně se taky nelíbí, jak to Zeman spolitizoval. Ale otevřel tu relaci a je teda o nás, jak se dokážeme s tím čínským fenoménem vyrovnat.
nekritizujeme Číňany, nemusíme se mě líbit ty výtače, mě se taky nelíbily, tak to se ohraďme. Ale hlavně si vytvořme silnou pozici, proto mě vadí, že to CFC jde jenom do některých oblastí. Že nám neumožňuje vytvořit si silnou, konstruktivní pozici, aspoň trochu silného vůči té čínské straně. A je to o nás, ne o Číňanech. No a jinak, paní profesorko, ten obchod klesal po těch 90. letech. On byl uměle nafouknut centrálním plánováním před rokem 89 dodávkami investiční celku. Pak opravdu šel hodně dolů. Ale jinak je pravda, co říkala paní Karásková, já tady mám jenom tu bilanci. V roce 2012 záporná bilance oznámila ve prospěch Číňanů skoro 11 miliard euro. V roce 2013 10 miliard euro. V roce 2014 11,5 miliard. V roce 2015 ta bilance zlepšila ve prospěch Číny na 15,4 miliard. A v roce 2016 je to 14,3 miliard. To znamená naopak od toho roku 2013 se ta vzájemná obchodní bilance mezi námi a Čínou zhoršila, nikoliv, že by se zlepšila. A zas to nevytýkám Číňanům, ale vytýkám to asi nám, že my jsme neuměli ani toho, ty naše firmy, být i takové kvalitní jako třeba Kohinou. Když tam přišli, tak se prostě stáhli ze ztrátou. A tam je pak, a to já třeba i říkám paní čínské velvyslankyni, že jsem s ní teď o tom nedávno, na její popud jsme se setkali a hovořili, kdy ona sama se mě ptala, co můžeme udělat pro to, protože to už jsem to naznačil úvodním slovem, mně se zdá, že i na čínské straně je pocit určité nevyrovnanosti. Ona vyslovně hovoří o, je potřeba najít ještě nějaké další pilíře, nejenom ten, který byl teď postaven, ale některé další. A já si myslím, že to je správný pohled a že my musíme s tímhle pracovat. Čili nezblázněme se z toho, prostě spíš mě vadí, jak ten státní kapitalismus, který trošku příliš pragmaticky přehlíší ty naše hodnoty, jak já cítím, tak prostě lidi ho do sebe vsakují, přijímají a to vidím daleko větší riziko, že je tady nějaká Čína. A to bude taky asi ten problém v nás, že to nějak neumíme hezky tady navonět tu liberální demokracii. Tak, jenom ta technická poznámka, opravdu máme málo času. Mně se to hrozně líbí, já chci mít taky technickou, jo? Když všichni dobře, měli, tak abych tak nebyla nějakým způsobem diskriminovaná. Tady se nediskriminuje. Já jenom bych ráda reagovala na to, že to není vina Číňanů, že nám tam klesají nebo stagnují export nebo podíly na exportech. Ona to tak trošku je vina Číňanů, protože v roce 2011, pokud mě paměť neklame, byly importy zhruba tvořily 24% HDP, zatímco v roce 2015 to bylo 18%. A je to způsobené i tím samozřejmě, že oni preferují své vlastní firmy a že se snaží nějakým způsobem omezit ten zahraniční kapitál. Se zcela opět logických důvodů, ale jako vysvětluje to samozřejmě i to naše těžší, obtížnější pronikání tam. To byla hezká technická poznámka, děkuji. Import substitution je prostě jejich politika a proč jiné evropské země nestrácí tolik, jak my? Dobrá, ale je dobré to všechno vědět, abychom mohli být sebevědomější a efektivnější. Tak a teď tedy... Já na to navážu jenom už úplně stručně. Když jsem tady zmínil ten seznam, který mají tedy Američané a připravují ho evropské země, tak ty Číňané ani nemusí mít seznam, protože oni si pouští zahraniční investory jenom tam, kam oni si řeknou, že je pustí. A to je politika, kde by skutečně svět, ale spojenými silami měl nějakým způsobem tlačit, protože ty schodky mají samozřejmě skoro všichni. Nyní jsme v takové paradoxní situaci, že Donald Trump, a teďka při té asijské cestě se o tom diskutoval hodně, že Donald Trump jaksi tím svým America First je vnímán jako někdo, kdo začíná nastolovat nějaké protekcionistické tendence. Přitom Amerika je skutečně absolutně otevřená ekonomika proti té čínské. Naopak čínský prezident vyzývá k tomu, že musí globalizace pokračovat a vyzývá k podpoře svobodného obchodu. A přitom ta ekonomika zdaleka ještě otevřená není a rozhodně není otevřená, tak jak bychom si představovali. Pak tam jsou některé pozoruhodné fenomény další. Nedávno agentura Bloomberg psala například o tom, že byla v Číně uplatněna jakási direktiva, to bude profesor Kolomová vědět přesně,
že i v podnicích se zahraničním účastí musí existovat pobočka čínské komunistické strany, která tam má nějaké významné slovo a tak dále. Ti investoři jsou stavěni před hotovou věc. Ale to je jenom taková odbočka. Goldman Sachs má taky pobočku čínské komunistické strany, jak jsem se tady dozvěděl, to je docela zajímavé. Tak jo, tak už nebudu zdržovat, aby jsme to zapomněli. Takže se zasmějeme. Jo. Jsme bidovali s Goldmanama na nějaký projekt, který měl vazbu, myslím, že jsme to nevyhráli, ale vazbu sem, tak jsem tam byl taky v čínském týmu, v goldmanovském týmu a poprvé mi dali, v čínském ne, poprvé od té doby, co jsem 20 let u Goldman Sachs, mi dali do životopisu, že jsem byl člen komunistické strany Československé. Když jsem se ho přečel, jsem vyletěl, blbci, kde jste ho vzali, ty to vůbec životopise pro vás, pro Goldmany mám. No, naše čínská tohoto tam dala, napsali mi, že to je ono, to jsme rádi, že stále. Takže se to vyplatilo nakonec. Ne, ten mandát jsme nedostali. Aha, tak aby to nebylo jako s tím, nakonec s tím Donaldem, ten závěr toho panelu, aby to nebylo jako s tím Donaldem Trumpem, který věří i Putinovi i svým službám, jo, tak aby jsme se v tom nějak zorientovali. Přesto máme ještě, myslím, možnost, dokolika organizátoři, dokolika máme. Já se omlouvám, já budu muset za 5 minut odejít. Takže za 5 minut, kolik máme? 7 minut? Máte 21 minut. 21 minut, aha, to je do 7. Vladimír Dlouhý má jenom 5. Vladimír Dlouhý má 5, takže prosím, teď prosím, máte prostor, ring volný, pokud se chce někdo něco zeptat rovnou prezidenta hospodářské komory, tak ten má přednost, kdo se chce zeptat. Vy se chcete zeptat prezidenta, prosím, tady máte k dispozici mikrofon, můžete se ptát. Tak jako čerstvě absolvent bakalářského studia na Metropolitní univerzitě Praha a zabýval jsem se Čínou a dokonce jsem zúčastnil takové soutěže, které se jmenuje Čína a svět v Budapešti a analyzoval jsem projekt vlastně ohledně čínské ekonomické reformy od roku 1950 až do dnešního dne. A právě jelikož jsem se dozvěděl, že Čína vlastně má zájem investovat nejenom jako do České republiky, ale vůbec do celého regionu. Rozdíl, že takovou iniciativu, která se jmenuje 16+1, nebo Čína CEE region, a tak jakoby, to je jako první otázka pro pana ministra, co si o tom myslí. A pak jakoby, samozřejmě tam jako dokonce jakoby, důležitější a významnější jako iniciativa, která se jmenuje jakoby, One Road, One Belt, tak to by byla další otázka a pro pana a druhého bych, jelikož jsem se dozvěděl, že je členem trilaterální komise, tak by mě zajímalo, jak trilaterální komise nebo vyloženě G7 skupina vidí na rozvoj a růst Číny, jelikož všechny prognózy a aspekty ekonomiky míří k tomu, že říkají, že Čína by měla být po roku 2030 nebo 2050 vlastně největší ekonomickou silou a možná i největší vojenskou silou. Tak děkuji. Tak začneme Vladimírem Dlouhým, už má jenom 3 minuty, než odejde. Jsme zrovna měli trilaterální komisi před minulý víkend v Londýně, evropskou skupinu, kde teda byla věnována pozornost Brexitu a bylo to mimořádně smutné. Takže o Číně jsme nediskutovali, nicméně, jako ano, převláda v těch kruzích a trilaterále je stárnoucí a chřadnoucí trest liberální demokracie, tak jak se vytvořila v těch 70. a 80. na rozdíl od Bilderbergu, který je pragmatičtější. Ale tam se vytvořilo to, co jsem říkal, chce být hegemonem, bude ekonomicky silná, ale čeká jí bariéra a to bude jaksi ten základní test, jak se to bude dál. Co se týče největší vojenské moci, převládá názor, že po celé 21. století náskok a na akumulování americké vojenské síly je tak velký, že bude ještě hodně dlouho trvat Číně, než by dokázala to opravdu vyrovnat k nějaké paritě.
Ovšem pod tím je otázka v dnešním světě vůbec, jestli máme tohle měřit představou o standardních vojenských konfliktech, protože zkušenosti posledních 15-20 letech nás učí, že problémem nejsou standardní vojenské konflikty, tak jak si je historicky pamatujeme, ale úplně jiné lokální problémy, kde sebevětší vojenská moc, ať bude čínská nebo americká, nikdy ten problém nemusí zvládat. Toto? Já jsem se snažil být stručný, pane moderátor. Výborně, děkuji vám mnohokrát. No, propustíte mě, pane moderátor. Pokud si nechcete vyjádřit ještě 16 plus, pan... Tam jedu teda, vedu delegaci doprovázející stále ještě pana premiéra Sobotku, který se tam zjevně jde rozloučit s těma 16. Tak to já neumím, nebo nechci v tomhle okamžiku se k tomu vyjadřovat kriticky, protože Číňané opravdu spouštějí věci s dlouhodobým pohledem. Nicméně na těch dvou, a teď teda jedu na třetí, to vlastní setkání je hodně velká akce, kde jaksi konkrétní výsledky postrádám. Nicméně celá strada věcí, jako například výstava železnice v Srbsku, podepsaná před dvěma lety v Šanghaji, nebo v tomto vyzkoušené, nebo některé další věci, a já si myslím, že protože to teď bude ještě přes příští nebo za 14 dní, podělu, který, tak si myslím, že tam bude připraveno něco z maďarské strany a nejsem zatím v obraze co. Takže já si dovedu představit, že krok za krokem to k něčemu povede, ale ta vlastní setkání jsou vždycky velké zhromáždění premiéru a podle toho odpovídající projevy a recepce. Tak děkuji. Tak jste to dostatečně diplomaticky. Ano, úplně, jste propuštěn. Děkuji. A děkuji, že jsem tady mohl vystoupit. Děkuji. Tak, takže Vladimír Dlouhý odchází, pardon, než teda dám slovo dalšímu řečníkovi, mezi tím se prosím, ta ruka, co se tam vzadu hlásí, může přesunout mikrofonu. Pojďte. Uřvete to. No, dobrý den, Kateřino. Jo, uřvete to, ale já nevím, jestli to nenahrává. Nemusíte být. Takže pojďte na mikrofon. Ale slyšíte mi, že až budete odpovídat, že mi dáte čas sednout. Jo. Jenom ale teda ještě než začne se ptát Kateřina, tak má někdo z vás ještě potřebu reagovat na otázku čerstvého bakaláře? Ne, tak výborně, Kateřino. Já možná jenom krátce, že tato orientace na ty regionální uskupení je asi normální, nicméně z hlediska toho, kam se Evropská unie vyvíjí, to nemá moc velkou podle mě životnost. Korejci především a částečně i Japonci se zase velice soustředili na to vytvořit si partnerství k celé V4. A vzhledem k tomu, k jaké situaci se nachází V4 v tuhle chvíli jako kompaktní celek, tak nevím, jestli to z hlediska Korejců a Japonců byla správná strategie, ale dělali třeba obrovský hudební festival v Soulu, kde přijeli soubory z celé V4 a tak dále a rozhodli se, že budou dělat politiku Korea V4. A kde je dneska V4, tak dobře. Nějaká 16, nevím, jestli jak dlouho to vydrží, nebo jestli se to vůbec sformuje. Dobře, pokud budete chtít někdo z panelistů ještě reagovat potom i na One Belt, One Road, je to možné, teď ale přijmeme další otázku, prosím, Kateřino. Ano, dobrý večer, děkuji. Já budu stručná, ale mám dvě otázky, jsou tak děsně zajímavé, že myslím, že prosím. To ocení publikum. První otázka na pana Kohouta. A sice to, co bylo naznačeno v tom úvodním příspěvku, by teda Honzou Macháčkem, co člověka s tak mimořádnou kariérou zaměřenou na západ, na západní struktury, její mezinárodní organizace, co po tolika letech s touto kariérou tedy vede k tomu, že se dáte do čínských služeb a tou čínskou službou myslím to, že vy vedete tedy neziskovku, která je nicméně navázána na státní čínský projekt, protože Belt and Road je projekt Xi Jinpinga, vyhlášený tedy před několika lety. Čili nějakým způsobem spolupracujete nutně s čínským státem. A zajímalo by mě tedy, co to je. Já když se snažím, nebo když jsem se bavila s několika lidmi na toto téma, myslím s lidmi, kteří se pohybují v tom čínském prostředí, protože já mu absolutně nerozumím,
tak mi bylo řečeno, že jsou to komfortní finanční podmínky, tomu je mi zatěžko věřit. Myslím, že to není asi jenom to, protože komfortní finanční podmínky bez pochyby člověk sežene i v západních firmách nebo organizacích. Čili co to je, to nějaká mimořádná příležitost osobního růstu nebo zajímavost, ale nechci vám to podsouvat. A druhá věc je, týká se ANO. Andrej Babišek, tady nikdo takový není, ale Honza je tomu trošku nejblíž, navíc je zorientovaný v těchto věcech, tak třeba mi pomůže. A sice otázka, která respektive odpověď, která bude bez pochyby zajímat i zde přítomné zástupce čínské komunity. Očekáváte s nástupem nové vlády změnu dosavadní čínské politiky České republiky? Ptám se proto, protože Andrej Babiš se opakovaně kriticky vyjádřil, jak k tomu prohlášení 4 ústavních činitelů, tak obecně k té, co tady bylo nazváno politizace Číny. To je všechno, děkuji. Děkujeme. I když na to třeba nebude nikdo vědět přesnou odpověď, může vyjádřit svá očekávání. Tady tohle, tak ta otázka byla postavena v tom smyslu, jaká jsou očekávání. Tak a teď teda poprosím asi nejdříve Honzu Kohouta, který byl dotázán přímo, ale jinak stále je zde ta nezodpovězená otázka One Belt, One Road, kdyby někdo chtěl k tomu se vyjádřit. Čas běží, jenom upozorňuji. Já se budu snažit být stručný. Kateřino, nejsem v čínských službách, to bych opravdu chtěl říct, ani nás nefinancuje čínské firmy a jsou to především naši sponzoři, jsou české firmy, které mají zájem o ten čínský trh. Víte, kde to vzniklo? U mě ten zájem o Čínu vzniklo v roce 2010, když jsem se poprvé dostal s Šangajem během toho expa na Národní dny. A já jsem tam jednou ráno, protože jsem nemohl spát a měl jsem jetlag, jsem vyšel na Bund a tam jsem viděl stovky Číňanů, kteří pod těmi mrakodrapy, pod těma všim, kteří cvičili tai chi. A z toho vyzařovala neuvěřitelná silná energie. Prostě to vás téměř ohromilo. A v tu chvíli jsem se říkal tady, a jak si to říká spousta lidí, která tam je, se říká, tady se něco děje. Tady se děje něco, co bude určovat to století. Čili naopak, právě proto, že jsem znal ten západní svět a poznal jsem ten východní a pochopil jsem při těch svých cestách, že ta Asie je ta dynamika, že tam leží ta budoucnost, tak proto jsem se tomu začal věnovat. Z pohledu České republiky, i také přistupujeme k tomu Belt and Road. Belt and Road je iniciativa, která v tuhle chvíli nemá tvar a nemá kontury, nebo má kontury, ale není přesná, není to žádný take it or leave it. Každá země si to dělá podle svého, když někdo nechce být Belt and Road, nebude Belt and Road, to je úplně, to je na každém, to je jenom nabídnutý možnost, jak si určí podmínky pro spolupráci zase na té zemi. To není žádný koncept, který by byl někomu vracován. Ale nicméně to ukazuje prostě nejen tu dynamiku té Číny, ale celé toho asijského kontinentu. A snažil jsem se tomu porozumět, protože každý, kdo přijde poprvé do Číny, má spoustu kulturních předsudků, stereotypů v hlavě. A já si vzpomínám na jednoho šéfa jedné regionální hospodářské komory, který přijel po 25 letech do Šangaje a to město nepoznával. A neustále říkal, opakoval v tom autobuse, koukal na to a říkal, to by ty komunisti neměli dělat. Protože tady to vnímání Číny jako komunistické země je prismatem našich zkušeností s komunismem a reálným socialismem tady. Ale to je prostě jiný, to je jiný. To ať si tady někdo říká, jestli to jiný je nebo není, je to jiný, je to jiný svět. Vychází z jiných tradic, z jiné filozofie, z jiné kultury, z jiné pochopení. Individualita, to jsou. A tohle mě tak jako fascinovalo, že jsem musel jít od ty patra níž a vracel jsem se do historie, kulturní revoluce, válka, vznik první světová, vlastně vznik Čínské lidové republiky. Tady byl zmíněný ten rozpad Sovětského svazu, který děsil vedení, teď už myslím, že tak neděsí Čínské lidové republiky, ale on tam byl druhý element, který je podle mě mnohem určující, víc určující pro Čínu. A to je zahraniční intervence, že Čína byla tak slabá, že se stala obětí opiových válek a že byla i intervence, které šly do Pekingu. To je věc, kterou žádný Čína nechce připustit a udělá pro to všechno. To je klíčem pochopení toho, že proč budou budovat silnou zemi.
Já a priori tam nevidím ani v celé té historii expanzivní, teritoriální, militaristické akce. To, co bylo na hranicích s Vietnamem, byl trošku jiný příběh. Tomu bychom se mohli vrátit, ale jinak tam nejsou. Čína je, a bylo to tady řečení, obchodní zemí. Obchodní chce obchodovat, chce investovat. Tohle je mentalita, že ne vždycky v našem pojetí chápe to, co je win-win. U nás je to tak plus minus 50, 50, 60, 40. Že Číňané mají tendenci win-win vidět víc jakoby pro sebe. To je realita, ale to je za kulturní další zvláštnost. Ale mluvíme o tom otevření. Ale čili, jak řekl, že právě proto, že jsem viděl, kam, co bude ovlivňovat budoucnost této země, protože jsem viděl všechny kontinenty a tu dynamiku, tak se neustále od té doby snažím porozumět tomu o čem to celé je a kam to celé povede a co by to Česká republika, potažmo Evropská unie. V tomhle procesu, jaký by měla mít postoj a zaujmout, a existují na to různé názory, a těch racionálních je prostě méně, prostě není. Realita je taková, jaká je, a myslím si, že na nás se s tím vrvá. Snad jsem se popasoval se všema těma otázkama, včetně byl ten rok. Tak děkuji, to nechám na publiku, já jsem spokojen, ale to nemůžu já hodnotit. Poprosím teď teda ještě kolegy a tím uzavřeme už dnešní panel, pokud tedy nemá někdo naprosto zásadní otázku, která musí být odpovězena. Druhá otázka byla... Jenom tady, ještě než začneš odpovídat, tak tady někdo má opravdu zásadní otázku, která musí být odpovězena, a tím ji přijmeme a můžete na ní potom odpovědět nebo ne. Prosím, tak rychle pojďte nám povědět svoji zásadní. Já jsem zvedl ruku dříve, než jste řekl toto, takže proto jsem na tom trval, na té otázce, ale spíš se chci zeptat, já trošku ty motivace, jak jsou tady vysvětlený, úplně to nechápu, jak ta Čína otvírá to srdce, když nám prostě tady nás tady mátí prostě Číňani, jo, při návštěvě svého prezidenta. Ale dobře, zeptám se obecně na zásadní otázku. Není mi jasné, je to prostě, jestli nám to v podstatě za to stojí se vůbec ekonomicky a prostě angažovat, a nebo je to víc prostě zájem té Číny, kdo tam vlastně má ten hlavní zájem. A teďka já vidím pár desítek, maximálně stovek jedinců v Česku, kteří vlastně jako z toho těží. A je nám jakoby už a priori naznačováno, to dělat musíme, to se vyplatí, prostě... Je to srozumitelná otázka. Děkuji vám, bude na ní možná odpovězeno. Posaďte se, prosím, a pokračujeme teda. Teď teda Honza měl slovo, takže pokračuji a potom se samozřejmě můžu ještě vyjádřit další. A já to potom odpískám. Jasně, takže tu otázku měřenou na mě, tak já teda nemám žádné zákulisní informace, takže budu odpovídat, že to, se na to dívám analyticky podobně, jako by se na to dívala tázající. Takže já si myslím, že Andrej Babiš je velký pragmatik, biznismen původně, že jo? Takže jako pragmatik i řekl, že Číňané toho, cituji, tady toho moc nepředvedli, moc tady ještě reálně neinvestovali, takže asi bude zdůrazňovat to, co tady i bylo řečeno na panelu, že by rád viděl více jako reálních investic, které něco přinášejí, pracovní příležitosti, přidanou hodnotu. Určitě bude jako pragmatik, businessman i mluvit ve smyslu toho, že by se měly odevřít více příležitosti investiční na čínské straně, aby to bylo rovnoměrné. A zároveň i teda řekl ohledně toho prohlášení, řekl, že si každý může scházet s kým chce, což v reakci na tu schůzku pana Hermana, což mě docela potěšilo, takže když na tom bude trvat, že se každý může scházet s kým chce a říkat si, co chce, tak to je poměrně z mýho pohledu liberální pohled. Na druhou stranu jako businessman, pragmatik, asi zase si nejdu představit, že bych chtěl způsobovat nějaké výrazné prostě interrupce a prudké změny kurzu a tak dále, protože to k pragmatismu nepatří. Takže to je můj odhad. Podáno srozumitelně, tvůj odhad je pochopen, myslím, že většinou. Tak, kdo další má ještě, se chce vyjádřit?
Je tady někdo takový? Já jenom zareaguju na to, že jsem řekl, to jste mi podsunul, já jsem určitě neřekl, že má srdce na dlaně, ale jestli to tak vnímáte, to jste měl. Tak dobře. Upřímně, já jsem to nepočítal, kolik lidí tady z toho má nebo nemá, takže já nemám na to otázku vaši vůbec odpovědět. Dobře, tak nakonec vás nechám, paní profesorku, jo, na závěr, prosím divá. Nejlepší nakonec. Já jen, možná ještě mi trošku líto, že odešel pan Fíle, který seděl tamhle naproti, já jsem se na něj dívala celou dobu a těšila jsem se na jeho osobní story, jak zakotvil v celé. No možná proto odešel, že jste se dívala příliš upřeně třeba. Nevím, jestli to tady můžu říct, ale já mám pocit, že řada věcí je obecně známa, takže víme, že kroužil kolem jiných firm, než zakotvil v CFC, takže určitě ten jeho příběh fascinace Čínou by mohl být taky zajímavý. Co se týče pana Babiše, pan Babiš přišel o továrnu v provincii Chopej, takže otázka je, jako, on úplně nemá důvod mít nějaké vřelé vztahy k Číně. Nicméně pragmatika určitě do velké míry závisí na tom, kdo bude ministr zahraničních věcí a jakým způsobem se poloktí mezi sebou pan Babiš a pan Kellner. A tímto bych, malé self-promo, jestli můžu, tímto bych vás ráda pozvala k výsledkům analýzy, které budeme mít zhruba do února, protože analyzujeme aktéry, kteří se podílejí na česko-čínských vztazích, z nichž hodně jich je tady. Děkuji a last but not least, paní profesorka. Já se pokusím jenom stručně vyjádřit k té poslední otázce. Já si myslím, že žijeme v propojeném světě a mnohem víc propojeném, než si mnozí z nás tady v Čechách uvědomujeme. A na té spolupráci mají určitě zájem obě strany. A my se zatím neumíme vyrovnat s tím, aspoň jak se naši představitelé nejvyšší nedávno chovali, že se máme k Číně chovat jako k partnerovi, který nejenom my máme zájem o to, aby on tady třeba investoval, ale taky, že on má zájem o to tady investovat a s námi spolupracovat. A že možná, protože teda se Číně věnuju asi 30 let nebo jak dlouho, a vím, jak Číňany vyjednávají a že jsou tvrdí vyjednávači a umí nastolit tvrdý podmínky, ale čekají, že druhá strana taky nastolí tvrdý podmínky a že se někde sejdou na půl. A tohle teda jako naše politická reprezentace úplně nechápe a třeba v tom 16+1 se pořád podepisují nějaký memoranda, který, když se na ně podívám, tak je tam vždycky něco, kde my se ocitáme v té pozici toho slabšího a myslím si, obávám se, že je podepisujeme jak na běžícím pásu, protože si myslíme, že o nic nejde, ale ono se nám to může jednou vrátit. A jinak k těm lidským právům, abych se k něm vyjádřila, protože jsem s nima pořád spojovaná, největším problémem v oblasti lidských práv v Číně je absence nezávislého soudnictví. A to nezávislé soudnictví, a tady se propojuje naše obchodní zájmy. Například proč pan Babiš přišel do továrnu, ano. To nezávislé soudnictví, totiž absence nezávislého soudnictví, zneprůhledňuje prostředí, zvýhodňuje subjekty, kteří si to nějak domluvějí na ústředním výboru, ale v drtivé většině firem neusnadňuje podnikání v Číně, protože to právní prostředí není nezávislé. A největší zátah v oblasti tedy lidskoprávních dopadů politiky současného čínského vedení byl proti právníkům. Nezapomínejme na to, že největší obětí tažení proti jaksi hodnotám lidských práv v Číně za poslední, tuším, to jsou už 2 roky, možná dokonce 3, bylo, že byli pozatýkáni advokáti, kteří vystupovali jako nezávislí v rámcích čínského právního systému, který se začal reformovat. Nicméně za prezidenta Xi Jinpinga generální prokurátor prohlásil, že nezávislý systém právní je vlastně buržoázní výmysl a nástroj k tomu, jak rozvrátit Čínu. A že musí zůstat jaksi systém soudnictví pod kontrolou komunistické strany. A tady máme zase ten stalinský systém a vedoucí úloha strany. A já bych to nepodceňovala. To je určující role Číny. A my bychom ve vyjednávání s Čínou, mimo jiné si myslím, měli trvat na průhledném právním prostředí a nezávislých soudech. Protože jakmile je propojeno podnikání, politická moc, absolutní politická moc a zákon, tak si umíte jistě představit, že to nevytváří
vstřícné a otevřené prostředí a do toho tedy to ochranářství, o kterém jsme mluvili. Takže jako asi bych byla hrozně ráda, kdybyste si z této debaty odnesli mimo jiné to, že lidská práva nejsou abstraktní, prostě nějaký třešničky na dortu, které jednou nastanou a v Číně také budou jaksi ctění homosexuálové, ale že jde o naprosto zásadní podmínky pro život jednoho každého člověka v Číně a jednoho každého podnikatele západního, který do té Číny přichází. A abychom o tomhle přemýšleli se vší vážností a s hrdostí na to, že to nezávislé soudnictví máme. Tak já děkuji za závěrečné projevy panelistů. Za sebe mohu říct, že jakkoliv si myslím, že jsem se tady nic úplně nového nedověděl, tak debata byla zajímavá a aspoň jste měli možnost zažít, kolik možných úhlů pohledu na Čínu existuje. Já sám ze své krátké, pouze 20leté diplomatické praxe mohu říct, že mě se vždycky vyplatilo s Číňany jednat pokud možno jako rovný s rovným. Bylo to oceňováno, sice jsem byl třeba jeden den vyhlášen za nepřítelem 1 300 000 000 Číňanů oficiální notou, ale v zápětí jsem byl pozván pan velvyslancem na večeři a do opery a měli jsme vztahy, které byly v zásadě korektní a pracovní. Myslím, že, jak říkala paní profesorka Lomová, Číňané dokáží ocenit, pokud druhá strana má svou důstojnost a umí si své zájmy hájit a prosazovat a definovat, protože oni to dokážou velmi dobře. Takže buďme sebevědomí, věřme si a pak se nám i s Čínou bude lépe obchodovat a žít. Děkuji vám za pozornost a přeju hezký zbytek večera.